Tak dámy a pánové, dobrý den, dovolte, abych vás uvítala na dnešním semináři. Přihlásilo se nám daleko více lidí, vidím, že možná ještě někteří dorazí, ale je nás tu tak polovička toho, co se nám na tento seminář přihlásilo. Přihlásili se i někteří poslanci, zatím tu máme jenom paní poslankyni Janu Hnykovou, kterou bych to přivítala. Potom bych přivítala tady naše dva nejdůležitější hosty, kteří budou přednášet ohledně toho referenda, a to je Jiří Weber. Patrik Doležal a diskuzi bude moderovat Jan Korál. Já jenom na úvod. Já jsem strašně ráda, že jsme mohli tento seminář uspořádat, protože jak všichni víte, tak referendum považujeme, my ostatní, co tady sedíme, a další spousta lidí, kteří jsou zazdní tohoto baráku, že to je jeden z nejdůležitějších momentů, kdy referendum by mělo být uděláno tak, aby bylo funkční a aby ho mohli se lidé vůbec zúčastnit a aby k něčemu bylo. Minulé vlády neměli vůbec chuť se do toho pouštět, sami jste viděli, jaké paskvily z toho vznikly, že prostě referendum, i když bylo schváleno, tak bylo k ničemu, protože ty parametry, které tam byly nastaveny, absolutně nevyhovují. Já dneska mám tu čest přivítat Jirku Weberu a Patrika Doležala, protože jsem se s něma sešla, kdy dělali se s celým štábem lidí na referendu jako takové a v návaznosti na to připravovali i Ústavu České republiky, která by měla být opravdu změněna. Jsme o tom přesvědčeni, protože tak, jak je dneska, tak už mnoha věcech bychom potřebovali, aby se některé věci změnily. Já nejsem pro dlouhé velké úvody, pro dlouhé debaty z mé strany, protože na půdě, kde mám vedle sebe odborníky, tak si myslím, že bude daleko lepší, když předám slovo jim. A budu ráda, když potom v diskuzi se budete zapojovat a řeknete svoje názory, svoje námitky, které se potom postupně dají ještě zapracovat. A mým cílem je ten, abychom tady došli k nějakému závěru, protože ještě máme pořád čas udělat změny v poslanecké sněmovně a předložit pozměňovací návrhy k zákonu, tak jak je udělán. Takže já děkuji a předala bych slovo Jirkovi Weberovi. Tak já děkuji. Cítím se velice potěšen, že jste dorazili do poslanecké sněmovny a že máme možnost jako občanští aktivisté pojednat o zákonu celostátního referenda. My jsme si vás jako občanští aktivisté dovolili pozvat na ten seminář z toho důvodu, že ho vnímáme, že má na nejvíc aktuální téma, a sice referendum, jednak z úhlu pohledu jako idei referenda a potom v kontrastu s tím, jaká je politická realita. Seminář je v obecné rovině naší korektní snahou navázat dialog s poslanci a senátory, protože o to nám jde. Diskutovat o tomto ústavním zákoně je ovšem poměrně problematický a složitý, stejně tak jako vyvolat ještě širší zájem veřejnosti na toto téma, protože bohužel ta koaliční uskupení nevykazovaly dostatek aktivity, a tak jsme byli nuceni požádat Olgu Havlovou, za což jí opravdu jménem všech občanských aktivistů děkuju, že nám pomohla v tom, že jsme mohli na půdě poslanecké sněmovny se takhle sejít. Jak jistě všichni víte, situace se vyvíjela postupně tak, že už
předvolební kampani všechny tři koaliční strany naslibovaly, že se pokusí uzákonit celostátní referendum. Výsledek té práce má podobu návrhu vlády, kterou zpracovala legislativní rada vlády společně s kompetentním ministrem Dienstbierem Mladším. A ten sněmovní tisk se momentálně nachází v prvním čtení, tuším, že má číslo 559. Já vím, že předtím se měla snahu ta koalice sejít i s dalšíma ostatníma politickými stranama, protože jí hodně záleželo na tom, aby ten zákon, když ho slíbila voličům, byl uzákoněn, schválen. Ale ten výsledek té předlohy je pro nás nepřijatelný a musím zkonstatovat, že nás vyvolal vlastně docela vážnou obavu, protože nereflektuje na stávající ústavu České republiky, která v podstatě říká, že suverénem a svrchovaným v této zemi je lid. To má jinými slovy, lid je ten, který by jako svrchovaný měl mít právo prostřednictvím veškerých prvků přímé demokracie, měl možnost si nějakým způsobem vyjadřovat. A ten návrh, který předložila vláda, která respektive schválila vláda, je hodně limitovaný ve vztahu k té veřejnosti a k tomu svrchovanému lidu. Problém je v tom, že když si vezmeme vlastně ústavu České republiky a vezmeme si článek 2, tak článek, ve svém článku 2 ta ústava vlastně říká, a od toho se odvíjí i naše očekávání, že v prvním odstavci, že lid je zdrojem veškeré státní moci a vykonávají prostřednictvím svých orgánů moci, a sice jedná se o moc zákonodárnou, výkonnou a soudní. To znamená, ústava od nás vyvolává oprávněné očekávání, že občan, jako, nebo respektive lid jako svrchovaný subjekt, bude mít možnost prostřednictvím celostátního referenda se vlastně vyjadřovat k věcem veřejným. A že ústava předpokládá, že tyhle ty všechny otázky budou mít stejné podmínky v podstatě, jako mají i politický stran. A tohle tam neschledáváme ve schodu. Protože ústava předpokládá, že jako ve všech moderních právních řádech, že prvky přímé demokracie spočívají v tom, že o věcech rozhodují všichni občané. A přímá demokracie je jedna z možností výkonu státní moci a musí být rovnocenná jednak k tomu zastupitelskému výkonu státní moci a jednak k přímé demokracii. Ten návrh, já se těma návrhama teďka nechci jako do důsledku zabývat, protože na to nejde, to bude o tom hovořit můj kolega Patrik Doležal, ale víte, není korektní, aby v případě vyvolání celostátního referenda měli občané v rámci petičního práva jinou číselnou míru, než mají třeba politické strany, když chtějí uplatnit kandidáta do role prezidenta republiky. Ten kontrast 50 tisíc nebo 250 tisíc je prostě neadekvátní. Stejně tak je velmi složitý vnímat to, že prostě navíc ti občané tam mají ještě nějaký časový limit, že musí prostě ty podpisy sehnat do 6 měsíců. To jsou prostě nehorázné věci, z kterých mě vyplývá, že ta politická moc nerespektuje ústavu České republiky, která je schválená a je platným nejvyšším zákonem této země. A to byl obrovský problém, který v nás vyvolal
vlastně setkání a snahu oslovit tuto vlády, respektive otevřeným dopisem premiéra Sobotku. A v době, kdy oni už ten návrh jako projednávali, pak se nakonec ukázalo, že už oni někdo dokonce schválili a postoupili ho do sněmovny. A požádali jsme mimo jiné o jednání, kde jsme chtěli vynést ty výhrady. K tomu jednání došlo, ale pozdě, protože celá ta procedura už byla na úřadu vlády ukončena. Nicméně vyplynulo z toho, že oni o tom odmítají vést diskuzi ve vládě, protože pro ně už je to asi záležitost. A dokonce ani nevnímají tu podobu v té úrovni a v té rovině, aby měli snahu vlastně vyprodukovat zákon o celostátním referendu, který bude vyprecizovaný z hlediska kvality toho, nebude to nějaký politikum, tak jako inklinuje vláda k tomu, že mění prostě nějaký pravomoce, teď se zase pokouší podobné věci předvádět u prezidenta, protože přece není normální, aby podle toho, kdo zrovna sedí v nějaký sesli, se měnili pravidla hry a tak dále, tak tohleto přesně provádí u toho celostátního referenda. Jestliže uvědomíme si, že jestliže lid je suverén, tak je zaměstnavatel vlastně toho výkonného a zákonodárného sektoru. A nejenom, že ta ústava v článku odstavec 2, který je velmi často citovaný, říká, že ústavní zákon může stanovit, že lid vykonává státní moc přímo, ale málo kdy je citovaný odstavec 3 stejného článku, který říká, státní moc slouží všem občanům. Máte pocit, že zákon o celostátním referendu je výsledkem nějaké posluhy suverénnímu lidu? Rozhodně ne. A nerespektuje stávající ústavu, naopak vytváří zvýhodněný prostor pro politické strany a snaží se nějakým způsobem nevést vlastně s tou veřejností vůbec žádný dialog. A to je špatně. Protože my si musíme uvědomit, že dialog je hrozně důležitý, protože je základem demokracie. Měl by to být střed argumentů a nikoli vlastně to, čeho jsme svědky. Uvědomíme si, že od roku vlastně od sametové revoluce jsme v situaci, kdy zákon o celostátním referendu nemáme. To, co je momentálně v prvním čtení, tak je vážený 19. pokus o uzákonění celostátního referenda v České republice. Všechny předchozí byly marné. Nedošlo ke shodě a bohužel, když se předkládá tento zákon, tak je plný problémů a je plný vlastně nekorektností, který my jako nekorektní vůči lidu vnímáme. Je to velký problém, protože nenaplňuje očekávání plynoucí vlastně jakoby z ústavy. Já tím celkem nechci zdržovat, ale chtěl bych upozornit ještě na to, že ta diskuze s těmi politiky je neuvěřitelně složitá. Když sledujete tu linku toho vnímání zákona o celostátním referendu, a já jsem komunikoval být telefonicky třeba postupně se všemi předsedy poslaneckých klubů. Tak když jsem třeba komunikoval s panem Kalouskem, tak on mi řekl, my o zákon o celostátním referendu prakticky vůbec nestojíme, protože my si myslíme, že je to únik ze zodpovědnosti vlastně politiků, kteří když si nevědí rady, tak to prostě hodí na lidi a to není naše cesta, protože to prostě nechceme. A to je argumentace, prosím. To je něco šíleného, přece zákon o celostátním referendu se nikdo nebaví o tom, co chtějí politici, jak si ovlivňovat nebo neovlivňovat. To je zákon, který má dát právo svrchovanému lidu České republiky. Vůbec není podstatný, jestli ten politik vlastně to vnímá tak, či ona z hlediska toho, jestli se bude cítit, jak si zodpovědně nebo nezodpovědně. A nebo svrchovaně, nebo nesvrchovaně postojí vlastně k legislativě, kterou má v kompetenci.
jsou to těžké věci. A my jsme proto učinili takové kroky, abychom vlastně přišli tomu dialogu vstříc, protože já musím říct, že my máme opravdu snahu vést dialog napříč celým politickým spektrem a hrozně nás mrzí. Konec konců, teď to zase vidíte, spousta těch poslanců a senátorů se přihlásilo, ty tady chybějí, protože bohužel oni nejsou na dialog zvyklí. Tak jak od sametové revoluce můžeme sledovat, ať už je v moci modrá barva nebo oranžová, je vždycky ta koaliční sféra prakticky přehlíží a nemá tendenci vůbec jednat s tou opoziční. A o tom, že by prostě komunikoval někdo s veřejností, to je absolutní záležitost. Oni nebyli schopni za 25 let od sametové revoluce s výjimkou referenda ve vstupu do Evropské unie se ani jednou jakákoliv z těch reprezentací zeptat veřejnosti, jaký mají na cokoliv. Na. Přitom by to nikoho nestálo ani korunu. Uvědomme si, že tady každý druhý rok probíhají nějaké volby a v rámci těch voleb není žádný problém položit otázku a nechat občany odpovídat, aniž by to stálo korunu navíc. Ano nebo ne, na jakoukoliv otázku. To je katastrofa. Ta politická reprezentace, která nám má sloužit, tak vůbec nemá touhu vlastně s tím svrchovaným lidem komunikovat. A to chceme změnit a musíme to změnit, jestli chceme úspěšně vlastně dospět k nějakým závěrům, který by naplňoval představy svrchovaného lidem republiky. Nebudu zdržovat, děkuji za pozornost, jsem moc rád, že jste přišli. Tolik úvodem a předám slovo. Aby se ujal slova a uvedl vás do problému trošku odborně. Děkuji za slovo. Děkuji paní Havlové za to, že umožnila tady ten seminář na půdě poslanecké sněmovny a děkuji vám všem, že jste přišli. Vzhledem k tomu, že bych měl mít přibližně 20 minut, tady na to svoje vystoupení, tak to nebudeme dělat formou přednášky, která by určitě trvala delší dobu. Budeme se snažit soustředit na nějaké zásadní body a možná v diskuzi potom si vysvětlíme, pokud bychom něco opomněli, to, na co nedošla řeč. Já bych nejdřív navázal na Jirku v tom smyslu, že je velmi důležité, je důležitý ten vztah demokracie a právního státu. Dnes se o tom vedou poměrně rozsáhlé odborné rozhovory, řekněme. Já jsem si připravil původně přednášku, která začínala novou prací doktora Klause Hoffmanna z Německa, protože reaguje tady v té své práci právě na tento vztah a je to nejnovější práce, která už třeba má i ty nejnovější aspekty uprchlické krize a podobných věcí. Respektive jsem myslel, že tak začnu, ale tak nějak daleko mám k tomu počítači, který je napojený na monitor, takže to taky asi vynecháme. Ale byl bych velice rád, kdyby mě třeba on takorát pomohl. Šel bys k tomu počítači a dal bys to, co ti řeknu. Už tam je. Já to nemám připravené jako PowerPointovou prezentaci, protože nevlastním PowerPoint, a tím pádem ten dálkový ovladač nemůžu využít. Já, když jsem se rozhodoval, jak to udělat, že zvládneme všechno během 20 minut, tak jsem se rozhodl, že využijeme cizí zdroje, které nemoje, a využijeme veřejně přístupný internet. Takže je tam jedna jediná internetová stránka, tady hned dole, nebo tam, ano, tam, můžeš ji otevřít, prosím tě. Doufám, že to půjde.
Já mezi tím, než se to povede otevřít, tedy doufám, že povede, tak pokud bude někdo mít zájem, tak tu práci doktora Klauze Hofmana můžu nasdílet někam. A nebo pokud, protože pouze v němčině zatím, tak bych ještě upozornil, že existuje výklad v angličtině od mluvčí Democracy International, Corey Paperpot, tak ten mám taky k dispozici, je to takové příjemnější čtení v angličtině. Takhle to nemělo vypadat. Domovská stránka někde, dá se tam? Není to tady v tom? Ano. Aha. Je to stejný, tak možná jsem to špatně uložil. Nevadí, v tomhle prohlížeči nevím, který to je, to je bez obrázku, nevím z jakého důvodu, asi tam nejsou povolené v tom notebooku. Já jsem chtěl ukázat, jak to vypadá ve světě. Jak vidíte, je tady abecední seznam zemí, kde nějaká úprava referenda existuje. Začíná to Albánií, jak vidíte, těch zemí je celkem kolem 170 po celém světě. Když bychom si je rozklikli, tak zjistíme, že většina zemí má více než jednu právní úpravu referenda. Vzhledem k tomu, že tam ty obrázky nejsou, tak to opět zkrátíme. Není to tak pěkně vidět. Já vám rovnou řeknu, že pokud bychom do vyhledávače, na těch stránce se dá vyhledávat, samozřejmě zadali Česká republika, Čeky a cokoliv, tak tam nenajdeme. V tom seznamu není. My prostě nemáme právní úpravu žádnou, která by naplňovala přímou demokracii. Albánie tam je, my tam nejsme. Zaujalo mě, vzpomněl jsem si na jednu zajímavost, těch zajímavostí tam samozřejmě hodně. Ano, on akorát našel Slovensko. Můžeš rozkliknout Slovensko a vidíme, jak to mají naši nejbližší sousedí. Na národní úrovni mají tři úpravy právní referenda. A kdybys mohl najít Dánsko, já jsem tak zkusmo, říkal jsem si, říká se, že máme podobný vztah minimálně k alkoholu z Dány, tak jsem si to rozkliknul. Dánové mají na národní úrovni čtyři úpravy a mám pocit, že to je ta první, když teď si nejsem jistý. Tam jsem chtěl upozornit na takovou věc, v případě, že se koná referendum v Dánsku, tak to automaticky znamená pád vlády, nové volby, a výsledek referenda se včlení do ústavy. Ta ústava, ten článek 42, existuje v této podobě od roku 1953, myslím. Takže to není zase až žádná novinka. A vzhledem k tomu, že ta moje přednáška se jmenuje, jestli si dobře pamatuju, nové vlivy v oblasti přímé demokracie, nebo tak nějak, já tady nemám ten program u sebe, tak jsem chtěl upozornit na to, že ačkoliv v jiných částech světa to třeba novinka není, tak u nás by to určitě velká novinka byla. A zároveň jsem chtěl také tím poukázat na to, že pokud někdo vnímá ten náš návrh jako, řekněme, příliš měnící, příliš revoluční, tak to rozhodně to tak není a mohly by existovat standardní návrhy v evropském kulturním okruhu, které rozhodně by byly vnímány ještě mnohem revoluční než to náš. Tak to jsme se tak víceméně nepodívali na to, co jsem chtěl ukázat, protože, jak říkám, obrázky chybí. A já bych rovnou, Honzo, může si s tím hrát, a určitě každý ocení, že se může dívat na obrazovku a ne na mě, stačí, když mě budete poslouchat. A já bych rovnou teď pokročil k tomu našemu návrhu, protože my bychom se mohli bavit dál obecněji o úloze práva v moderním státě, právního státu, o úloze přímé demokracie,
Já jsem jenom tady tímto chtěl poukázat na to, že se pravděpodobně už dnes nebudeme bavit o tom, jestli prvky přímé demokracie začleňovat nebo ne, to je to, o čem mluvil Jirka předtím, ale že se snad shodneme na to, že je potřeba je začleňovat. A pokud k tomu ještě něco bude, tak můžeme v diskuzi. Teď už bych, jo, děkuju. Je to, předpokládám, ano. Tak tohle už je ten ústavní, návrh ústavního zákona, který jsem zpracoval s pomocí Jirky a skupiny dalších aktivistů občanských, kteří ho připomínkovali, takže se od začátku, od minulého srpna, kdy vznikl základ, tak se malinko měnil ještě. Tak ten si teď představíme. Myslím si, že bychom si mohli rozdělit ty věci, které v něm jsou, protože bohužel není čas na to, abychom ho procházeli celý na takové minimálně dva zásadní okruhy, a to, co je jinak než v tom vládním návrhu, a to první věci, které tam chybí zcela, a za druhé, které bychom dělali jinak. Věci, které tam chybí, to je především to je věc, která děkuju, já tam nepotřebuju, protože budu přeskakovat. Je tam ochrana navrhovatele. To v vládním návrhu není. Je to paragraf, pardon, je to článek asi 5, tak tam zkus zajet, ale vzhledem k tomu, že ano, pamatuju si to dobře, ochrana navrhovatele, když to člověk píše, tak mu to hlavně tím utkvěje. Myslím si, že to rozhodně do toho návrhu patří. A další věc, je tam kampaň, je tam o kampani. Vláda předpokládá, že ty kampaňové věci, náležitosti kampaně, článek 7 tady, se promítnou až do prováděcího zákona, což uznávám, že je zvykem, ale vzhledem k tomu, jaká momentálně panuje nálada a situace, řekněme občanská, abych neřekl občanskou právní, to by byl jiný termín technický, tak si myslím, že je dobré tady základ této kampaně položit do toho ústavního zákona. Tím jsem rychle přelétl to, co není ve vládním návrhu, a teď asi to stěžení, na co všichni čekají, a to je to, co bychom dělali jinak, než je vládní návrh. Já musím říct, že ta naše reakce byla ještě na vládní návrh, tak jak šel do ministerstev a tak, jak ho připomínkovali v létě minulého roku. On dnes ten návrh, jak došel do poslanecké sněmovny, vypadá jinak. Podle těch materiálů, které jsem dostal, tak se mezi tím dvakrát změnil a vypadá teď mnohem přijatelněji, než vypadal minulé léto. Takže i ta naše reakce tomu odpovídala. Přesto jsou zde věci, s kterými se jenom těžko dá souhlasit. Nejdřív rychle přelétneme tu samotnou skutečnost, teď prosím najít na úplný začátek, že na rozdíl od vládního návrhu my tak si dovolujeme vyjádřit se k mezinárodním smlouvám, respektive ke smlouvám, kterým Česká republika přistupuje, jako mezinárodní organizaci a tak dále, tak jak jsou zmíněny v naší ústavě ve článku 10a, což bude pravděpodobně největší oblast diskuze, právě protože o tom, předpokládám, dnes hodně mluvit v diskuzi, tak si tu argumentaci nechám na později a tady jenom zkonstatuju, že podle mě, podle lidí, podle aktivistů, kteří spolupracovali na tomto návrhu a podle mezinárodních zvyklostí, si myslím, že se dá aj argumentovat tím, že nelze omezit celostátní referendum takovým způsobem, aby nebylo možné vyhlásit referendum o těchto mezinárodních otázkách. Naopak, těch
mezinárodních úpravách velmi často, dokonce bych řekl, že nejčastěji je předmětem referenda právě tato oblast. Je to logické, protože to jsou smlouvy, které překonávají svým účinkem jedno vládní období, jedno volební období a není možné, aby si, já teď použiju slovo, ale uzurpovala politická reprezentace té současné, řekněme, vlády nebo většiny v poslanecké sněmovně uzavření takto důležité věci, která je na mnoho let či desítek let dopředu, říkal jsem, aby si uzurpoval to právo, tak to uzavřít padlo. Tu argumentaci, jak jsem říkal, budeme pravděpodobně řešit v diskuzi a teď už jdu k tomu, co podle mého názoru je nejdůležitější změnou proti tomu vládnímu návrhu. A ty změny jsou asi čtyři. První z nich je, že se návrh na vyhlášení referenda nepodává žádné politické organizace, ministerstvu, prezidentu, poslanecké sněmovně, tak jak to bylo ve všech minulých případech pokusu o zákon o celostátním referendu, podává se ústavnímu soudu. Je to ze dvou důvodů. První je ten, že ústavní soud splňuje ty, řekněme, podmínky nezávislosti na politické reprezentaci. A druhý je ten, že jsem se snažil napsat zákon, který by byl jednoduchý, přehledný a funkční. A to nejenom v tom, jak je napsán, ale taky v tom, jak probíhá ten postup podle tohoto zákona. A je poměrně logické, že když ústavní soud posuzuje ústavnost otázky pro referendum, takže by vlastně měl se tím zabývat od začátku, protože v tom vládním návrhu to potom vypadá tak, že se postupuje, je tam vlastně takový kolečko navíc, které nemá smysl, pouze z toho pohledu, že si politická reprezentace svým způsobem si ponechává možnost povolit nebo zamítnout to referendum. Možná je na místě upozornit na to, že i podle toho vládního návrhu, tak jak je současně napsaný nebo tak, jak současně leží ve sněmovně v prvním čtení, to vypadá, že by se k ústavnímu soudu dostalo každé referendum, protože může se ta ústavnost posuzovat jak na základě iniciativy skupiny poslanců nebo senátorů, tak na základě iniciativy navrhovatelů, pokud by byli nespokojení s tím, že referendum by bylo vyhlášeno. Jistě. Já bych to jenom doplnila, protože když jsem s něma na to byla, když to připravovali, tak tady toto se mně velice líbí, protože se nemůže stát, že když se položí otázka a vy sezbíráte podpisy, a teď si vemte, že tak třeba to je 200 000 podpisů a pak se to dostane na ten ústavní soud a oni řeknou vážení, tak tady toto referendum neplatí, protože otázka byla špatně položena. Jestliže ústavní soud nem toto projde, tak už nikdo nemůže tu otázku zpochybnit. Děkuji. Ano, to je přesně druhá věc, o které jsem chtěl mluvit. My jsme o tom s paní Havlovou mluvili už, protože byla účastná jedné schůzky v Hradci Králové, schůzky aktivistů, kde jsme zpracovávali ten návrh a připomínkovali tady tento návrh. Je to další bod, který opravdu je velmi důležitý. Na rozdíl od toho vládního návrhu, my jsme navrhli nový postup, který spočívá v tom, že nejdřív, jak říkala paní Havlová, se zjistí, jestli je vůbec možné takové referendum konat a pak se teprve sbírají podpisy. To je velice důležité z několika důvodů, ale v podstatě se dají shrnout pod jeden bod, že lidi, kteří mají zájem na tom participovat na správě vlastní země, nejsou naštvaní, když se účastní a pak je jim to zamítnuto. A
já tady bych zase jenom upozornil na koho by byli asi tak naštvaní, samozřejmě na politickou reprezentaci. Takže když jsme na půdě poslanecké sněmovny, je dobré si uvědomit, k čemu vůbec referendum slouží. Referendum je základ politického dialogu. Jedním z nástrojů, těch nástrojů samozřejmě je víc. Ale je to základní nástroj. Ten nástroj je nutný proto, aby lidé mohli spravovat svou zemi dobře, aby se účastnili na správě své vlastní země, protože pokud tak není, pokud se řekněme prvky přímé demokracie nevčlení do toho demokratickém právním systému, tak kromě toho, že nejde v zásadě o plnou demokracii, tak to vyvolává potom nutnost používat ty ostatní prvky správy své vlastní země, které už nejsou přímou demokracií, jinými slovy. Když tady není ten ventil v podobě referenda, tak to vyžaduje aktivitu občanů v tom smyslu, že padne vláda, vyhlásí se nové volby a tak dále a tak dále. Vzbuzuje to značnou dávku nestability v systému. Myslím si, že vyzkoušíme vzdálenost. Je to lepší? Je to horší? Horší. Já se pokusím tedy mluvit v té správné vzdálenosti. Tady není odposlech, jako třeba divadle, takže já se neslyším. Navážu, vzbuzuje to nestabilitu systému, toho demokratického, a znamená to zbytečné problémy. Kromě toho, že nejsou politici informovaní v podstatě o přání lidu, že často nejednají v tomto zájmu a že podle mého názoru také správa země není tím pádem tak dobrá, jak by mohla být, a to z objektivního hlediska. Ano. Malinká vsuvka, tady se často mluví o tom, že jde v podstatě o názor, že politická reprezentace může mít jiný názor než obecně lid, a protože politici jsou profíci, tak vlastně ten názor jako bude lepší a není potom možné připustit ke správě země ten lid. Já si myslím, že by se dalo úspěšně argumentovat tím, že správa, která se nechá pouze na jedné z těchto dvou noh demokracie, to znamená jenom na lidu nebo jenom na zastupitelích lidu, zástupcích lidu, není nikdy tak dobrá, jako když si ty dvě nohy spojí. No, je lepší vždycky stát na dvou nohách. A to zcela objektivně. Myslím si, že potom nejenom, že vzniká ta nespokojenost, ale že ty objektivní výsledky nejsou tak dobré, pokud tady tento dialog nefunguje. To byla krátká vsuvka. Mluvil jsem o tom, o celém to zhrnu proto, že jak jsme se shodli na těch pracovních zkouškách, jedna z nejdůležitějších věcí je, aby se nejdřív posoudila ústavnost referenda a pak teprve se sbíraly podpisy. Poslední věc, na kterou upozorním v této souvislosti, je, že je to v podstatě technikálně. Ten návrh, který jsem zpracoval, je sice do značné míry provázaný a velmi špatně se ty dva návrhy, to znamená vládní a ten můj, dají kombinovat, protože je těžké zkombinovat dva systémy, aby byly funkční. Ale zrovna tahle věc je opravdu technická a i do toho státního, do vládního návrhu referenda by určitě šla zakomponovat v podstatě bez dalších velkých změn, tak jak to navrhuje vláda. Já postoupím k třetí věci, která se mi zdá nejdůležitější, a to je koncentrace referend. Vláda navrhuje konání referenda tak jako vždycky dřív, klasicky v tom smyslu, že se o referendum požádá, pak se nějakou dobu trvá, než se schválí, prochází různým procesem, dohromady je to přibližně 10-11 měsíců, záleží taky na tom, jak dlouho by trvalo vyjádření ústavního soudu, protože tam, myslím, ve vládním návrhu není žádná lhůta.
Takže přibližně necelý rok podle toho vládního návrhu vytrvalo, než se tedy schválí to referendum, včetně sběru podpisů pod petici, a než se může konat. Je to po každé jedno referendum. Samozřejmě, že i v tom vládním návrhu je myšleno na určitou koncentraci kvůli z důvodu úspor, ale ve vládním návrhu je to, myslím, přesně. Ve vládním návrhu jsou to úspory. Důležité je v tom návrhu, který jsem zpracovával, že se všechna referenda konají vždy ve stejný termín, kromě jedné malé výjimky, kterou zmíním na konci. A proto se vždy ví dopředu, jaký dopad to bude mít na státní rozpočet, vždy jde vyčlenit v kapitole prostředky na konání těchto referend, protože ať se jich koná v daném roce, kolik chce, ta cena je vždy stejná. Má to i další výhody, vzhledem k tomu, že se předpokládá pravidelný termín konání referend vždy na podzim, každý rok, tak by byla zajištěna i účast, bylo by to méně zmatečné, lidé by věděli, že ten den nebo ty dva dny se hlasuje v referendu, věděli, že si předtím potřebují najít informace a věděli by, že se mají dostavit. Samozřejmě ten způsob koncentrace s probíhajícími volbami případnými je tam také začleněn. Podrobněji si to můžeme probrat zase později, když k tomu budou nějaké otázky, ale je to jedna z opravdu nejdůležitějších částí toho návrhu a myslím si, že zrovna tahle část by bylo opravdu velmi vhodné do toho vládního návrhu včlenit nějakým způsobem, o tom se pobavíme, o těch způsobech se pobavíme v další části, protože je to velmi důležité právě z toho důvodu finančního dopadu na náš stát. Ta malá výjimka, o které jsem se zmínil, je, že v případě, že si někdo myslí, že by konání referenda v pravidelném termínu způsobilo nějaké problémy z časového hlediska, že je prostě potřebné zareagovat rychleji a vyhlásit referendum rychleji, tak na takovou možnost myslím. Je to jednoduše ošetřeno tím, že podá žádost, která je odůvodněná a ústavní soud zároveň s kontrolou ústavnosti posoudí, jestli ty důvody jsou takové, aby bylo potřeba vyhlásit referendum dřív. Jinak teď skončím tento bod a dodám, že referendum je vyhlášeno v každém případě ze zákona, protože je vyhlášeno pouhým nebo jednoduchým splnění náležitostí, které ten zákon a budoucí prováděcí zákon, kterým podmínují to vyhlášení referenda. To znamená, že tam není žádná možnost nějaké vůle, která ještě posuzuje, ačkoliv jsou splněny ty náležitosti, tak posuzuje, jestli tento referendum vyhlásit nebo ne. Ale tím, že jsou splněny ty náležitosti, tak referendum se bude konat. To je velmi důležité pro právní prostředí, protože jde o legální očekávání, o právní jistotu a podobné věci. Já nechci uvádět, naučil jsem se v průběhu zpracování referenda Malá Cůvka, jsem se naučil, že bych neměl používat výrazy, které nejsou obecně známé, ať už tedy jsou z jiných jazyků, anebo jsou příliš odborné, tak se snažím co nejvíc jednoduše. Česky. Přesně tak. A myslím si, že to je správně. To ne, že bych tomu byl přinucen, ale opravdu je to podle mě správnější, než se tady bavit možná korektněji v těch odborných hranicích, přesněji, ale je lepší bavit se tak, abychom to už chtěli vidět. Ano. Těch 90 let tam bylo. Já jsem uvedl zatím tři věci, které
jsou podle mě nejdůležitější. A jak jsem vypadl z rytmu, tak jsem zapomněl, co se tam ta poslední věc, tak doufám, že se nespletu. Když přeskočím až na konec, je tady ještě jedna důležitější věc. Je to věc, která se velmi dlouho v široké veřejnosti, ať už odborné nebo laické, diskutuje, a to závaznost referenda. Diskutuje se nejen v souvislosti se zákonem o celostátním nebo správní úpravu o celostátním referendu, diskutuje se i v souvislosti s místními referendy, a to z toho důvodu, že když referendum nedosáhne určitého kvora, tedy nepřijde hlasovat tolik lidí, aby dosáhli počtu, který je závazný určitým způsobem pro ať už místní municipality, tím chci říct, tak už pro obecní zastupitele nebo kdykoliv jindy, tak se dostáváme v podstatě do určitého právního vakua a dokonce i společenského vakua, protože se potom dělá, že vlastně žádné referendum ani nebyly. Což je nesmysl a vzbuzuje to značnou část nejistoty. Většinou nějaké iniciativy občanské nezávislé iniciativy argumentují tím, že referendum proběhlo a kolik se tam vyjádřilo lidí, místní politická reprezentace pak argumentuje obráceně, nebo spíš neargumentuje, říká, to není žádný argument, protože nebylo naplněno kvorum, lidi nepřišli a tak dále. Čili je to problém nejenom z toho pohledu občanského, tedy politici nechtějí poslouchat, co si přejeme, ale je to problém i z hlediska právní jistoty, nebo občanské jistoty. A já jsem tady tenhle problém se pokusil vyřešit v článku 9 a 10, tím, že jsem rozdělil referendum na výsledek referenda na platný a závazný. Závazný je ten klasický, kdy je splněno nějaké kvórum a při překročení tohoto kvóra je potom výsledek referendu závazný pro politickou reprezentaci. Ale kromě toho rozeznávám i platné rozhodnutí, přičemž platné rozhodnutí je jakékoliv rozhodnutí v referendu bez kvora. To znamená, ať přijde jakýkoliv počet lidí, tak ačkoliv to referendum není závazné, tak je platné. Tím se zbavujeme té nejistoty, co vlastně s tím výsledkem dělat, pokud to kvorum není překročeno. A má potom vodítko informativní právě pro tu politickou reprezentaci, jak by měla rozhodovat. A dá se s tím nakládat ve všech studiích dalších, jakýchkoliv odborných, nebo argumentovat. To, že přijde někdo málo lidí, je v podstatě také informace. Pokud by někdo namítal, že od toho máme průzkumy veřejného mínění, tak připomenu, že ačkoliv to Winston Churchill nikdy neřekl, tak je mu připisováno to, že nevěří žádnému průzkumu, který si sám nezaplatil nebo zmanipuloval, a přesně takhle to je. Průzkumy nejsou přesné proto, protože nemusí být ani vědomě zmanipulovány, ale jsou návodné. To u referenda sice není na 100% odstraněno, ale je to potlačeno mnohem víc. Rozhodně se nedá srovnávat průzkum veřejného mínění na vzorku tisíce lidí přibližně s referendem, kdy má možnost se vyjádřit každý. Takže to byla ta čtvrtá věc. Vzhledem k tomu, že předpokládám, že ještě mám pár minutek, tak zmíním jednu záležitost důležitou, která patří do toho bodu 3, který jsem už uzavřel. A to je to, že podle návrhu, který jsem zpracoval, kromě toho, že je možné, nebo vlastně nutné, konat všechna referenda zároveň, tak je možné konat jakýkoliv počet referend ke stejné věci. Tohle je také novinka, která se používá možná ve Švýcarsku, ale ani tím si nejsem jistý. Tam je trošku jiný systém potom ve zpracování elaborátu pro a proti to, tím jsem nekomplikoval návrh, protože opravdu ty naše zvyklosti jsou trošku jiné.
Vyřešil jsem to tím, že pokud někdo dá návrh na vyhlášení referenda a existuje zájem, jeden člověk, skupina lidí, velká skupina lidí, prostě kdokoliv, kterému se nelíbí, že je takové referendum navrženo nebo nelíbí se mu vyznění, tak místo, aby proti němu protestoval nebo dělal nějaké další obstrukční kroky, tak si navrhne ke stejné věci jiné změny, klidně opačného výsledku. A potom tím zároveň ošetřují tu kampaň, protože každý si dělá kampaň pro to svoje referendum. Je to, já bych tady použil slovo jednoho mého známého, velmi elegantní řešení. Protože tím právě jaksi obcházíme nutnost vypracovávání nějakých elaborátů a tak, jak se to dělá například ve Švýcarsku, ke každému referendu, čili pro a proti, a přitom zajišťujeme, že ten zájem navrhovatelů referenda bude dostatečně prezentovaný na to, aby se s ním mohl každý a kdokoliv seznámit. Čili to souvisí s tou kampaní. Poslední věc, která už není tak důležitá, ale kterou bych tady zmínil, je účinnost zákona. Jistě znáte situaci z konce Federativní republiky, kdy existoval ústavní zákon o referendu, dokonce se předpokládalo, že při rozdělení státu musí obligatorně proběhnout referendum, jinak vlastně to rozdělení není platné. Ale vzhledem k tomu, že neexistoval prováděcí zákon, tak se žádné referendum neproběhlo. Tady vládní návrh předpokládá, stejně jako ten můj, že nějaký prováděcí zákon vznikne. Ovšem v případě toho vládního návrhu není navrženo, co se stane, pokud to vznik bude trvat třeba dalšího čtvrtstoletí. To znamená, že bychom měli ústavní zákon o referendu, ale referendum bychom neměli. Trvala by neustále ta stejná situace jako teď, možná z pohledu poslanců trošku zhoršená, protože zatím se v uvozovkách dají obvinit pouze z toho, že nekonali čtvrtstoletí. Kdežto pokud bude přijmout ten vládní zákon v této podobě, dají se zase v uvozovkách obvinit z toho, že jaksi schválně přijali takovou právní úpravu, která vlastně znemožňuje to, co je jejím předmětem. Ano, to je malým jakoby zhoršení té odpovědnosti poslanců a senátorů. Já tam navrhuji, že do té doby, než se, nebo ošetřil jsem tím způsobem, že jsem navrhl, že do té doby, než vznikne prováděcí zákon, je možné postupovat podle ustanoveních zákona o volbě prezidenta republiky, těch, která se dají analogicky použít. Odvolávám se na, nebo používám volbu prezidenta republiky, a z toho důvodu, že je nejpříbuznější podle mého názoru konání referenda, všechno, protože pro celou republiku je to jeden obvod. Vládní návrh se většinou odvolává na parlamentní volby, na zákon o volbách do poslanecké sněmovny, což pravděpodobně vzniklo tím, že se do toho zpracování vládního návrhu dostaly části, které se použily už při dřívějších úpravách referendu, které existovaly ještě předtím, než vznikl zákon o přímé volbě prezidenta nebo volbě prezidenta republiky. Jinak si to nedovedu vysvětlit, protože tady tohoto použití není úplně hodné a vzbuzuje to některé pochybnosti nebo problémy i ve vztahu k financování, respektive těm finančním otázkám. Ano, jenom pro představu,
pokud to vyženeme ad absurdum, představte si, že jak každý víme, při volbách do poslanecké sněmovny existují náhrady, existují ta platba 100 korun za jeden hlas člověka, který byl volit. Pokud by se tohle použilo potom v případě referenda a navrhovatel by měl dostat náhradu 100 korun za každého člověka, který přijde k referendu, tak se z toho stane biznis, který totálně vyčerpá stát. Je to sice absurdní představa, určitě by tomu bylo zamezeno, ovšem bylo by tomu, muselo by tomu být zamezeno v podstatě nějakém krizovém rychlém režimu. V tom prováděcím zákonu možná, ale to je to prostě chvíle. Já už budu končit, protože jsem právě začal to rozebírat příliš dopodrobna a moc z velké šířky. Na konci, co bych k tomu řekl, asi bych zdůraznil to, že tento návrh ústavního zákona o referendu je jednodušší, přehlednější, jak si pravděpodobně ukážeme, tak i jednoznačnější v výkladu než zákon, který předložila vláda. A nezbývá, než doporučit, aby ten vládní návrh zákona byl upravený takovým způsobem, pokud tedy bude přijat, aby se ještě více přiblížil tomu zákonu, který tady návrhu, který tady překládám, to ještě více je proto, protože on v tom znění, jak je předložené do sněmovny, jak už jsem říkal, se změnilo a je to podobnější tomu návrhu. Pravděpodobně zpracovatelé došli ke stejným závěrům akorát některých věcech. A nezbývá než popřát zákonodárcům, aby přijali zákon, za který by nemuseli být kritizováni, který by nevzbuzoval potřebu nějakého zásahu ústavního soudu a který by na rozdíl od většiny zákonů, které jsme za minulé čtvrtstoletí přijali, nebylo nutné brzo měnit, protože přijímání špatných zákonů je opravdu jeden z největších problémů, který v naší legislativě máme. A bylo by opravdu záhodno už tady tuto praxi zlepšit. To je asi konec toho mého prvního trochu přetáhnuté diskuse. Takže děkuji za pozornost. Dobře, tak děkuji za přenášení slova. Díky i tady kolegům za představení. Jenom ještě trošku poznámku k tomu, jak už bylo zmíněno, že jsme přišli do poslanecké sněmovny, tak bychom právě rádi mluvili především s poslanci, rádi bychom znali především návrh vás poslanců, já nevím, kolik přesně vás tady je, ale asi dost málo, 2, 3, 4, 3. Že v podstatě určitě na vás budeme mít v podstatě otázku, co si o tom myslíte a jakým způsobem chcete nebo budete pracovat na tom, aby ten zákon o referendu k něčemu byl. Potom si myslím, že určitě by bylo dobré dát přednost lidem, kteří jsou tu z médií. Opět nevím, kolik vás tady je, jestli 1, 2, 3 možná. Protože tak, jak tady jsme, tak my se v podstatě skoro úplně všichni známe. Už jsme o tom, na toto téma kolikrát diskutovali. Já vím, že i mezi námi jsou zkrátka různé názory na to, na různé podrobnosti v tomto, i v tomto návrhu, i různé názory na to, jakým způsobem prosadit to referendum, jakým
způsobem zajistit to, aby vůbec něco existovalo. A tak si myslím jenom ještě, že bych dal úplně na začátku tady prostor panu kolegovi Matuškovi z Hnutí za přímou demokracii. Možná bude nejlepší se přesunout sem k mikrofonu, protože mají takové ucelené vyjádření k tomu návrhu zákona o referendu. Potom tedy, jak říkám, já se omlouvám, já jsem zapomněl hlásit panu Matušku, je to jistě, je to z toho důvodu, že jsem prostě myslel na jiné věci a proč bude tady mluvit neohlášeně, ačkoliv to není v programu, je to proto, protože HZPD určitě bude mít kvalitní příspěvek tady k tomu dohodu. Já vás pustím na své místo. Dobře, tak to dopadlo jinak a je to jediná organizace také, která se rozhodla nebo vyjádřila přání, že tady dělá můj vstup, takže omlouvám se, že jsem zapomněl. A vzhledem k tomu, že nás tady opravdu bohužel není mnoho, tak si myslím, že se dostane všechny. Tak děkuji za umožnění přečíst ten příspěvek. Budu to skutečně číst, protože v rámci HZPD jsme se dohadovali, jak to má vypadat. Takže především chceme poděkovat pořadatelům za pozvání na tento seminář a za úsilí a práci, kterou vynaložili na jeho zabezpečení. Diskuze k referendu jsou a bohužel ještě dlouho budou na nejvýš potřebné. Náš diskuzní příspěvek bychom rádi uvedli krátkým odkazem na současnou ústavu, konkrétně na článek 2 odstavec 1, který říká, že lid je zdrojem veškeré státní moci. Drtivá většina občanů čtoucích tuto větu ji rozumí tak, že lid je držitelem moci, že tedy má nezadatelné právo o záležitostech státu rozhodovat. Praktická zkušenost s uplatňováním moci ve státě však vede k poznání, že právo rozhodovat o záležitostech státu je lidu upíráno, a to v souladu s některými dalšími ustanoveními ústavy. To vede k domněnce, že už tvůrci ústavy si byli vědomi toho, že jimi koncipovaná ústava lidu právo rozhodovat nedává a záměrně použili větu umožňující dvojí výklad. Optimisté z řad lidu si mohou myslet, že ústava jim dává právo o sobě rozhodovat, realisté pak být chápou podobně jako vlastněné movité či nemovité věci, které jsou obvyklými zdroji moci. Argumentem pro takový výklad může být i fakt, že nejdůležitější nástroj pro uplatňování moci jejím držitelem, tedy přímé rozhodování, byl obvykl větou, že ústavní zákon může stanovit, kdy lid vykonává státní moc přímo. Tato mezera v ústavě, chybějící ústavní zákon, má být nyní vyplněna připravovaným zákonem o referendu. Je naší odpovědností občanské společnosti a zejména těch poslanců, kteří svou práci v parlamentu chápou jako službu vlasti, aby přijatý zákon jen sofistikovaněji nezakrýval postavení lidu jako pasivního zdroje moci. Současný vládní návrh zákona předkládaný panem ministrem Vincentem roli takové zástěrky do značné míry plní. Rozsáhlá omezení témat, která mohou být předmětem referenda, a zejména právo parlamentu se výsledky referenda neřídit, to dokazují. Má-li být skutečným držitelem moci, jak to vyplývá z podstaty demokracie, musí mít lid ve všech záležitostech státu právo posledního slova. Právo uplatnitelné lidem ve všech případech, kdy to bude považovat za potřebné. Dobře koncipovaný zákon o referendu je prostředkem vykonávání tohoto práva. Lid musí mít možnost zrušit zákony schválené parlamentem, které neodpovídají jeho vůli. Musí mít také možnost v referendu vytýčit úkoly svým zástupcům v podobě požadavku na přijetí zákona a v krajních případech také možnost odvolat i své zástupce, kteří jejich důvěru zklamali. Jak již bylo řečeno, stávající vládní návrh pana Dienstbiera těmto parametrům nevyhovuje,
což zcela jasně vyplyne z jeho srovnání se švýcarským zákonem o obecném referendu. V podrobnostech odkazujeme na námi provedenou analýzu, která je na webu www.hz.cz. I návrh zákona o celostátním referendu prezentovaný inženýrem Patrikem Doležalem a projednávaný na tomto semináři vykazuje z pohledu citované analýzy řadu nedostatků. Za nejzávažnější považujeme skutečnost, že neumožňuje v krajních případech odvolávat zástupce, kteří zklamali důvěru voličů. Uvědomujeme si ale, že za aktuálního stavu kdy voliči drtivé většině nevolí konkrétní kandidáty, je uskutečnění takového požadavku právně obtížné. Proto jsme se rozhodli návrh Patrika Doležela tímto příspěvkem podpořit. Děkuji vám všem za pozornost. V podstatě to můžeme brát jako zahánění diskuze, pokud nemá někdo nějaké námitky. Já jenom ještě předtím, než odpovím, tak musím říct, že jsem neměl před sebou otevřenou tu poznámku. Takže ty moje řeči zatím směřovaly především k tomu mému návrhu, našemu návrhu a k tomu vládnímu návrhu zákona jsem si dostal v té části pozměňovacích, ale jak jsem zjistil, tak jsem vlastně využil čas uměřený na obě tady tyhle věci, tak proto jsem teďka už se dostal jaksi do okresu časového. A jinak, co se týká odvolávání politiků, já když jsem, začnu malinko obecně, já nebo dobové, já když jsem poprvé se přistoupil k tomu, že zpracuji návrh na ústavní zákon, tak jsem se zamyslel nad tím, z jakého obecného hlediska vlastně budu přistupovat tady k té problematice, to znamená ten poměr přímé a zastupitelské demokracie výkonu státní moci. A přistoupil jsem u přečtení materiálů, ústavy, listiny a tak dále, k tomu tím způsobem, který ten konflikt řeší z toho pohledu, že tyhle dva způsoby výkonu státní moci, veřejné moci, jsou navzájem rovnocenné. To znamená, že není možné primárně propašovat jeden oproti druhému. A z toho důvodu taky vnímám volby, kdy se zvolí určitý lidé na místa poslanecké sněmovně, senátu a tak dále, prostě kamkoliv za rovnocenný projev vůle lidu jako referendum. Myslím si, že zvolil jsem tedy to řešení, které referendem zvolené, které nelze odvolat referendem lidí, kteří byli ve volbách zvolení na svoje místo. Také z toho důvodu, že upozorňuji, že referendem se sice může řešit spousta věcí, ale ten záběr je v různých zemích různě velký, tak jak vidíme na začátku, jak jsem ukazoval, většina zemí má několik úprav referenda, ale nedá se, nebo není úplně nejvhodnější řešit tím všechno. A myslím si, že tady je vhodnější, když tak mluvit o změně volebního zákona, než o tom, že by tady tu změnu napravovala referendum. To znamená, že bychom v obecné rovině chybu nechali a všechno kolem upravili tak, aby se původní chyba jevila jako kolem. Tak řekl bych, že je lepší na kořen věci. Stejně jako třeba v případě rozpočtu, zásahu rozpočtu a podobných věcí, zase určitě lepším nástrojem přímé demokracie budou participativní rozpočtování. A tím jsem tedy odpověděl na tu otázku. Ještě doplnila. Tady je jeden problém, to se teďka jsme ještě s Jirkou tady něco si řekli, a to je vlastně toho politika, který se tu dostane, by měli odvolat ti, co ho zvolili.
A tady nevíte, kdo koho volil, protože volby jsou tajné. To je jedna věc. A druhá věc, a to teď si to vám máme z technické stránky. Znamete si, jak pracují naše soudy. Jestliže budete chtít dovolat politika, politik má právo se hájit. To znamená, že by to mohl napadnout soudu a ty soudy budou trvat tak dlouho, že stejně to čtyřleté volební dávno skončí a nebude tím vyřešeno. Takže si myslím, že tady je opravdu potřeba změna volebního systému. Děkuji. Ještě jedna věc. Bavíme se o celostátním referendu a kromě prezidenta republiky vlastně neexistuje jakýkoliv jiný politik, který by celostátně plošně byl volen. Tak, jak jsem říkal, my jsme se rádi zeptali vlastně vás poslanců, jaká je situace s tím přístupem vlastně vašich poslaneckých kolegů i z dalších poslaneckých klubů k tomto zákonu o referendu. Takže asi třeba dáme na pár zvlášť. Dobrý den, vážené dámy a pánové, paní kolegyně. Asi se budeme v některých těch údajích studovat. V současné době ten stav je takový, že v poslanecké sněmovně je rozjednaný pořadí 19. 10. test návrh zákona o referendu. Říkám 19., protože ty údaje, které tady zazněly a nepřišel jsem mě teda přesně čas, něco později, tak jsem nezachytil ten začátek samotný. Nejsou úplně pravdivé, v České republice existují tři zákony, které se týkají referenda. Jeden zákon byl přijat ad hoc a směřoval k referendum o přistoupení k Evropské unii, čili byl účelově vládná pouze na jeden moment. Nicméně prostě je součástí platného právního řádu a bylo tedy podle něj postupováno a rozhodováno. A pak jsou to dva zákony, které byly postupem doby měněny a doplňovány, zejména z února z hlediska jejich platnosti a účasti občanů a závaznosti. A to se týká referenda jak na úrovni obcí, to znamená obecního, tak na úrovni krajů, krajského. Druhá otázka je, na kterých jsou samozřejmě tato referenda využívána. Praxe hovoří o tom, že je to využíváno v podstatě především ta obecní referenda, protože spíš odpověděje prostě mezi těm problémům, které tráví občany. V současné době jsme stali takovém, že návrh, který byl předložen poslaneckým klubem Komunistické strany Čech a Moravy, který tímto i zastupují, měl pořadové číslo 116, byl předložen opakovaně, protože v každém volebním období jsme ho předkládali, tak i v tomto volebním období nenašel podporu, byl zamítnut hned v prvém čtení. Byl podpořen tady kolegy od hnutí Úsvit a nicméně nenašel podporu u ostatních politických klubů. Ten současný návrh 559 je pro mě takové, že dnes jej většina poslaneckých klubů podporuje alespoň z toho pohledu, že chce, aby prošel vůbec prvním čtením a stal se nosičem, který tady bude projednáván výborem, a kterému bude moci třeba být načítána řada pozměňovacích návrhů a oprávněných výhrad, tak jak tady třeba jich zazněly. Ta odlišnost pro příměr třeba s tím naším návrhem komunistickým, který byl předložen, spočívá právě třeba v té úze ústavního soudu, kde my jsme s tím pracovali fakultativně, tak jako u jiných voleb, ano, má i dotyčných okolností, dotyčná osoba, dotyčená osoba nějaké pochybnosti, tak má práva a možnost obrátit se ústavní soud a rozhodnout, ale nicméně nemělo by to být podvazováno tím, že obligatorně ústavní soud má a do toho se neomezenou hůžnou podřeností vyjádřit se k tomu, jestli vůbec referendum konáte nebo ne. Takže ten návrh, který tady je, my považujeme za návrh kontraverzní, který
se do určité míry blíží návrhu, který předložila by se v závěru bývalá vláda pravicová těsně před tím pádem v roce 2012, který vlastně píše to plánku, vlastně tak, abych úplně to nestotožňoval s tím premiérem, s panem Nečasem, který vlastně tehdy plnil úlohu takovou, že se vlk nažere, ale to zůstane celá. To znamená, bude tady zákon, podle něhož vyhlásit referendum bude fakticky nemožné, nebo velice obtížné. Tak ten návrh, který dnes tady je předložený, je o něco lepší, no, to, aby tedy nebyly jenom kdyby, tak musím říct, že je o něco lepší. Přece jenom určitou možnost vyhlášení referenda tady poskytuje, nebo reálnost toho, že by těm mohlo dojít vyhlášení toho referenda. Nicméně ve svých důsledcích jde do té roviny, že to bude velice obtížné a velice tady zvládnutelné. V současné době není dokončeno ani prvé čtení a je avizováno, že některé kluby, zejména pravicových stran, prostě tento zákon nepodpoří. Jak je známo, tak zákon musí získat, aby prošel poslaneckou sněmovnou, musí získat kvalifikovanou většinu a rovněž tak musí získat tu kvalifikovanou většinu i v Senátu a obě komory se nemohou přehlasovat. To znamená, když by náhodou Senát vyjádřil třeba souhlas s tím poslaneckým návrhem, ale chtěl k tomu připojit nějakou svou kočku, tak to není prostě možné. Že se jedná o rovinu ústavního zákona v této fázi a není to prostě tedy možné. Takže ten kompromis se hledá velice obtížně s oběma komorami, nicméně náš politik je, aby prošel ten zákon v prvém čtení, dostal se do výboru, aby třeba byla prodloužena jeho také projednávání, tomu se nebude bránit, ale to umožnilo načteno poslaneckým klubům, jak vašemu KSČM, tak určitě tady kolegům musí Úsvit i vám občanským iniciativám jiné pozměňovací návrhy, které se třeba případně můžeme jako poslanci osvojit. A abychom mohli potom sformovat ten zákon do podoby takové, aby skutečně byl realizovatelný, přinášel ten projekt přímé demokracie, to je to, co se dostává našem právním řádu. Možná bych byl trošičku opatrný v tom příměru s těmi prezidentskými volbami, protože volby jsou přece jenom trošku něco jiného než referendum. Být přímé, být přímo volí určitého třeba konkrétního politika, v této fázi máme tedy přímé volby pouze prezidentské, tak je to o něčím jiné než o referendum. A přece jenom klonil bych se v určité formě povinné účasti u referenda, byť voleb nemáme. To znamená, že hlasu a platnosti voleb, a nie je to, jestli to volby do obecního zastupitelstva nebo do prezidentské, prostě na všech stupních není předepsaná povinná účast a není předepsáno ani povinné kvorum k tomu, aby volby byly platné. V momentě, kdy referenda toho nebude, pak se může stát, ano, dá se polemizovat tím, že prostě občané vyjádří to své právo i toho neúčastí a to rezignací, která tam možnost využít pro svého práva hlasovat a rozhodnout referendu, ale může se také stát, že se dosáhne pravého vlastně účelu, nebo úplně opačného účelu, než bude účel těch, kteří to referendum budou iniciovat a budou předkládat tedy otázku občanů a budou vítat, co on rozhodoval. Že možná by v této souvislosti stálo do úvahu, zda by se v našem právním řádu neměla uzákonit nějaká hranice povinná obecně účasti a platnosti třeba volebních konání co státních míst referend. Zrovna tak, jak to bude v těch referend právě obecních a těch referend krajských. Takže tolik asi za náš klub. My budeme se snažit přemůžet podporovat to, aby tento návrh prošel, ale v dalšího čtení nebyl zamítnut. A
jak říkám, stal se prosičem těch dlužných budoucích pozitivních změn. Děkuji za pozornost. Já bych tam ještě doplnila jednu věc. Vzhledem k tomu, že to je ústavní zákon, tak je tam potřeba opravdu těch 120 hlasů. A já tady bych ještě apelovala na vás, protože vzhledem k tomu, že není všeobecná vůle, aby to referendum prošlo do toho zákona, což je zcela jasné, tak určitě, až projde první čtení, tak bude určeno pro garanční výbor. To znamená, může zůstat jeden výbor jako garanční a potom se může ještě dál dostat do jiných výborů. Vzhledem k tomu, že je potřeba, protože tak, jak jsme to tady už slyšeli, těžko budeme my jako poslanci za Úsvit nebo poslanci za komunistickou stranu prosazovat tady tyto naše pozměňovací návrhy, které vyplynou třeba i z vašich řad. Těžko se vám to protlačí do koaličních partnerů, kteří by s tím měli daleko větší úspěch než my. Tak bych na vás apelovala, abyste využili i toho, že navštívíte tady tyto výbory, které jsou veřejné, a tam je možnost se tady k těmto návrhům vyjádřit. Takže je potřeba, až to projde tím prvním čtením, povídat si, kdy ten výbor o tom bude rozhodovat a tam potom přijde na lámání chleba. Já ještě krátce zareaguju na to, co říkal pan Rozpič, a musím říct, že možná překvapení většiny lidí, já v podstatě až na jednu věc musím se vším souhlasit. Já dodám, že právě to, jak ten zákon vypadá teď, jak je to příčení, tak je pro nás mírně mentální překážka v tom smyslu, že si nejsme jistí, jak, co vyvolá představení toho, řekněme, alternativního návrhu, který se nás pracoval, protože já si také myslím, že by bylo dobré, aby prošel první čtení ten vládní návrh, aby bylo možné ho připomínkovat a tak dále. Dokonce úplně ze začátku, když tady ta iniciativa vznikla v létě minulého roku, tak i když jsem zpracovával ten alternativní návrh, nikdy to nebylo, nebo tenkrát to nebylo bráno jako konkurenční návrh. Naopak, my jsme vstoupili záhy do jednání jak s vládou, tak potom s některými členy poslanecké sněmovny. Myslím, že už na podzim jsem se domluvil s panem Tejcem na slyšení v ústavně právním výboru, až věci bude čas na to a tak dál. Takže v tomhle tom určitě souhlasím a vidím také, že je tady šance, aby prošel tento zákon do dalšího čtení, do druhého čtení, větší než bývala v minulosti. A chápu tu argumentaci v tom smyslu, že ta vládní podoba je možná maximum možného, akorát si myslím, že tady to nelze vnímat tak, že to maximum možného je opravdu ta hranice, za kterou se už nedá mluvit o žádných pozměňovacích návrzích. I vzhledem k tomu, že hned v tom prvním článku potom ustanovení, které budeme na názoru, je to ustanovení. Jenom bych ještě poslední věc, to, v čem s panem Rozpičem nesouhlasím, je ta povinná účast. Respektive já jsem se ani nikdy nezapsal na to, že bych potřeba ty rozdělení pro učení a myslím si, že to nebyla úplně hodná v tomto případě. A jinak děkuji za Tak jenom ještě se zeptám, jestli z médií někdo má nějaké doplňující otázky. Tak. Dobrá. Tak jedna dvě. Já se tady hlásím a jedna dvě. Nepověď. No je, ne, tak po to. Tři, čtyři. Dobré dopoledne, já
se jmenuji Mencel, jsem redaktorem svobodného internetového rádia a my na našem rádiu zákon o obecném referendu probíráme už půl roku. Částečně tedy s přítomností v interaktivním pořadu s panem Monertem, ale my jsme vyzývali autory toho současného zákona, teda návrhu zákona, který leží ve sněmovně, aby se do té interaktivní besedy s posluchači, s našimi občany zapojili. Nereagují, není zájem. Já jsem se chtěl teď hned na začátek zeptat poslanců, kteří jsou tu přítomní, co ví o tom, že poslanec Tejc zpracoval další návrh zákona o obecném referendu. Víte o tom něco? Tak to zpracoval svou variantu, sociální demokracie se také zpracovala v předobí do úřící nevyšlela a platí došel si, už jsem tady řekl já, bude dát jednání, zase budou snažit v práci druhého čtení, pokud se mu jde, uplatnit tyto své operací návrhy a nějak způsobem začlení toto zapomínat. Já jsem tu jeho návrh dostal, mám ho doma tedy na stole a mohu říct, že jsem ho porovnal s tím návrhem vlády, tak se moc neliší. A hlavně neobsahuje ty zásadní věci. A tady si je třeba říct, a to říkají naši posluchači, to jsem si já nevymyslel. Naši posluchači chtějí, aby to referendum bylo závazné pro všechny, účast pro všechny, kteří se cítí být občany této země. Pokud nechceš být občanem, tak se zařadíš jako druhořadý nějaký člověček tady, protože ty, kteří potom sedávají v těch hospodách a říkají, oni tam v té Praze, oni se tam něco vymysleli a tak dále, tak ty v tom okamžiku nebudou moc takovýmto způsobem se chovat a jednat, protože oni budou povinni. Ale nejen, že budou povinni se toho referenda zúčastnit, ale dokonce jsou tam i názory, že by to mělo být pod sankcí. Ta sankce by měla být buď finanční, nebo nějakým jiným způsobem, prostě zákonem zakotvena, aby si každý uvědomil, že je skutečně občanem této země. Jo? A že má nějakou zodpovědnost, ano. A je tam ještě jeden problém, který vystává v těch diskuzích, že lidi si říkají, čemu nám bude takové referendum, když nebude závazné pro všechny orgány, který se dotýká. To znamená, jestli tam vznikne nějaká povinnost, tak ta povinnost musí být závazná. A není možné, aby jak je to uvedeno v tom vládním návrhu, aby prostě se o tom rozhodovalo poslanecké sněmovně, jestli se teda z toho něco uskuteční nebo neuskuteční. No, čili tam ta klauzule tam musí být, že je to skutečně závazný. Ten výsledek nemůže nikdo zpochybnit. Tady o tom mluvil předřečník v tom svém vystoupení, že je třeba, aby prostě ten výsledek toho referenda byl nenapaditelný, nespochybnitelný a aby platil. A pokud tohle to tady nebude, tak jakékoliv referendum je zbytečné. Jo? A já vám dávám prostor, kdo budete chtít, dávám vizitku, abyste své případné, až se ta nějaká diskuze tomu referendu té poslanecké sněmovně rozjede, abyste klidně přišli a u nás máte prostor dvouhodinovej, jsou to dvouhodinové interaktivní relace, kde můžete svůj názor k tomu říct našim posluchačům a mohu vás ujistit, že budete mít odezvu, že vám lidi budou volat do toho pořadu a můžete prostě takovýmto způsobem se prezentovat. To jsem chtěl jenom tady jako říct. Já vám přijde. Můj večer. Teďka tady pán kolega, další. Dobrý den, já jsem jmenuji Martin Kolej, nikdo mě zná, nikdo ne. A mám v podstatě jenom několik postřehů ze svého života, ze svojí novinářské praxe. Já jsem úplně přes 20 let koncesovaný novinář.
A je to asi tolik. Za prvé, nebyl jsem na začátku, ale domnívám se, že referendum je vrcholný projev demokracie, který známe z doby starého Řecka. Že tehdy vlastně občané rozhodovali a rozhodovali na nějakém si občanském sněmu. Dnes to není možné, aby se lidé v nějaké zemi sešli na nějakém občanském sněmu, pokud by to nebyla nějaká pidí země. Nicméně, vychází z předpokladu, že referendum se opírá nejen o otázku ústavy, ale mělo by se brát jako podklad, že vychází z mezinárodního měřivního hlediska, to znamená z listiny základních lidských práv a svobod. A kromě toho referendum v podstatě vychází i z poslaneckého slibu, takže je vůbec zvláštní, že někteří poslanci se některé zůřivě brání. Tak, další věc. Je to podle mého názoru jeden základní problém, kdo vlastně v tom referendum může a nemůže se zúčastnit. Tady máme obrovský problém v tom, že média mohou výrazně zkreslit názor občanů, kteří se zúčastňují. A když jsem studoval u Zgradova před dávnými roky, tak jsme měli rektorku ze Spojených států. A ta přikázala s dvěma zajímavými návrhy. Za prvé, a je to 25 let upozorňuji, za prvé, že referendum by se mohlo výrazně zlevnit, kdyby se konalo elektronickou formou. To znamená žádné obrovské náklady. V podstatě, pokud by měl každý člověk elektronický podpis a přístup k počítači, tak by to referendum stálo pár šupů. Protože by si vlastně každý poslal ten svůj návrh a nějaký počítač by to vyhodnotil. Ty náklady jsou skutečně minimální, ne přímo zanedbatelné. A my se tím blížíme. Na jedné straně nám ministr začíná tlačit občanky s čipem, aby nás byly očipované jako dobytek pod kontrolou, a na druhé straně proč teda takovou to věc nevyužít a ten čip skutečně přiložit tomu počítači. A na zdar mám tu svůj elektronický podpis a někde na druhé straně ve sněmovně nebo na ministerstvu vnitra to počítač vyhodnotí a máme referendum. Takhle se dá udělat referendum za večer s nákladem 2000. Dále bych k tomu dodal další věc. To je otázka těch znalostí a to je poměrně velmi důležitá. Protože se dostáváme do rozporu lidí znalých a neznalých. A jestliže má někdo rozhodovat o osudu země, tak by to neměl být s proměnutím plb, jehož rozsah sáhl od České televize s jejími režimy a politickou korektností po jeho pracovišti a případně končí určitého počtu v hospodě. Skutečně tady otázka, zda by neměla být účast v referendu omezena znalostně, to znamená, že by lidé nějakým způsobem opět třeba přečtení nějaké informace na internetu si vytvořili znalostní základ, aby byli vůbec schopni nějakým způsobem kvalifikovaně rozhodovat, a nikoliv podle toho, co jim napuká nějaká redaktorka. A to je hovadina. Číst umí každý. Řekl bych, že máme 100% vzdělanost této zemi, že každý absolvoval základní školu. Pokud je člověk svéprávný a umí číst, tak si dokáže ty základní informace přečíst. A jestliže je líný, tak stejně k tomu referendu ani nebude. Ne, já se domnívám, že každý by měl možnost si ty relevantní informace přečíst, získat je. A na základě toho by se mohl kvalifikovaně rozhodnout. To může i tak, ne? Prosím vás, omlouvám se, že vás všechny ruším, ale toto je moderovaná diskuze. Chovejte se prosím jako změny poměr, kterého teda musím dneska označit za vrchol taktnosti, protože se hlásí správným způsobem a neskáče do řeči. Já jsem naopak rád, že se k tomu vyjádříte, aby jsme se k něčemu dopracovali. Rozhodně nechci dělit lidi na úrovni a pod lidi, ale nicméně si myslím, že rozhodovat by neměli lidé, kteří o věci vůbec nic nevědí, protože výsledkem bude samozřejmě nerelevantní výsledek toho referenda. A tady se musíme k něčemu dopracovat. A co poslanec? Povídejte, ano. Přátelé, elektronicky ne. Víte, jak dopadlo referendum ve Skotsku? To si nemůžeme v současné době u nás dovolit. Ne, skutečně ne. Já se nemůžu, že to budeme dělat dneska, ale klidně za 10 let. Proč ne?
ta doba nastane. Před 20 lety, kdo z nás měl počítač, kdo z nás měl mobil, kdo z nás věděl o internetu. A dneska jsme pokročili a bavme se o budoucnosti, protože už to, co bylo před touto minutou, je minulost. To znamená, musíme se opírat do budoucnosti a ty návrhy referenda, co se tady probírají, případně ještě ani neprobírají, ty budou platit možná za rok, možná za pět let, takže musíme myslet hlavně perspektivně, nikoliv se neustále hrabat v minulosti a řešit takovéto problémy. Díky. Ano, první věc, na kterou chci zareagovat, mluvme se, že kdo tady vystoupí se svým příspěvkem, tak řekne, co k tomu má, my si zapíšeme, co k tomu máme za poznámky a pak podle pořadí, v jakém se přihlásíme, tak k tomu něco řekneme. To je jenom taková organizační věc. Já teďka zareaguju dvěma způsoby. První, poprosil bych, omezme se trošku teď už diskuzi na ty dva návrhy, které jsou předložené, protože my tady opravdu nevyřešíme všechno. A reakce na to, co bylo řečeno, co se týká elektronické volby, má svoje omezení, spadá to za prvé, a za druhé spadá to do toho ostatního, co dnes nevyřešíme. Ano? Pokud jste si všimli, jenom navážu a připomenu, já uvádím možnost elektronické, v tom návrhu, který jsem zpracovával, uvádím možnost elektronického souhlasu s peticí, což si myslím, že je velmi důležité, dokonce důležitější než povolení petici. A podle mě za současné technologické vyspělosti naší společnosti důležité, že v takovém případě se nevyžaduje vlastně ruční podpis, ani elektronický podpis. Vzhledem k tomu, že to stejně nejsou ověřené podpisy, tak si myslím, že tu vypovídající hodnotu to má stejnou. Dá se to ověřit podle IP adresy, podle dalších technologických věcí, pokud by to bylo nutné, myslím si, že to stejně nutné nebude, že se to provádět nebude, takové ověřování, takže bych opravdu doporučil, aby v tomto zákonu podpis pod petici mohl být elektronický a ještě se omlouvám, nebudu by to podpis, ale souhlas, tak jak je to v tom zákonu. Poslední moje poznámka, myslím si, že tady se velmi podceňuje, nebo možná dochází k nepochopení funkce referenda, to je, teď reaguju na to omezení vzdělanosti a podobně, což je samozřejmě se omlouvám nesmysl, ale to by nebylo jaksi demokratické, to prostě nejde, vznikaly by nám tady třídy lidí. Chápu, že ve starém Řecku se rozhodování například v referendu účastnila jenom vrchní vrstva lidí a ostatní nemohli, ale v moderním státu to prostě nejde. Potlačovat občanská práva někoho na základě toho, že třeba není vzdělaný. Ale navíc to není ani nutné, protože uvědomit si, jak funguje referendum, respektive jak by mohlo fungovat referendum, když uzákoníme dobrou generální formu, řekněme. Kdokoliv předloží návrh řešení, těch řešení bude víc, můžou být hloupá, můžou být chytrá. A všichni ostatní dají hlas některému z těch řešení. Ano. To znamená, že možná celý národ, ale dostatečně velká reprezentativní skupina lidí zvolí nějaké řešení. Tady se nedá mluvit o tom, že by bylo to řešení hloupé. Za prvé, já věřím tomu a opravdu si myslím, že národ jako celek hloupý není. Na rozdíl, teď se nechci nikoho dotknout, ale na rozdíl od velké části politiků si nemyslím, že lidi jsou hloupí. Jsou hloupí, každý třeba jednotlivě v některém oporu, ale celkově, když dají hlavy dohromady, a tohleto je technický postup, jak se to udělá, to znamená referendum, národ hloupý není, všichni se chtějí mít dobře a všichni v podstatě na tom nechcou moc pracovat, proto máme zastupitelskou demokracii, protože kdo by se o to stál pořád. Já už budu končit, abych to moc nerozvolekal. Ale takhle nevznikají špatná řešení. Nevznikají ani hloupá, ani špatná řešení. Naopak tímto způsobem vznikají dobrá řešení. Na začátku jsem mluvil o těch dvou nohách, na kterých je potřeba stát v demokracii. Tohle je přesně ono. A teďka Honza Korál uvede dalšího, protože já bych mluvil. Jasný, jen takovou krátkou poznámku. Na se opravdu té diskuzi soustředit na tu současnou situaci, jak se domluvit s těmi současnými politiky, pokud to vůbec lze, na tom, aby to byl takový zákon o referendu, který
má aspoň nějaký smysl. No, takže předám slovo dám tady kolegovi. Dobrý den. Moje jméno je Zdeněk Zmenec a já bych tady promluvil za skutečnou demokracii a chtěl bych říct si k tomu, co tady probíhalo teď v těch posledních chvilkách. Na to, aby někdo mohl rozhodnout, jestli to referendum je dobrý, je dobrá otázka, je tady pořád potřeba jedné věci, a to je zvednout toho člověka, který přijde s nějakou otázkou referenda a dát mu prostor ve veřejnoprávních médiích a zavázat ostatní média k tomu, aby vlastně ta diskuze, ta otázka, aby probíhala veřejně v médiích, protože tak se nemůže stát to, co jste tady říkal vy, že národ je hloupej, ale národ, no, pardon, takhle dobře, ale jako, že jsou tady lidi, kteří jsou hloupí a o něčem by rozhodovali. To se stává právě proto, že vlastně občané nebo to referendum nemá mediální vlastně prostor. To znamená, ten dotyčný člověk dostane, myslím, tento návrh, který tady probíhal, dostane asi 14 hodin. Já jsem zastáncem toho, aby ten čas byl minimálně 30 až 60 hodin. Protože, jak tady už někdo řekl, 2 hodiny každý měsíc mluvím na svobodném vysílači ohledně knihu lidu a návrhu lidu ČSFD na ústavní zákon o referendu. Je to 5-bodový, není to takhle rozepsaný, je to 5 bodů základu. A jeden z těch klíčových je to, že ten dotyčný, který sebere petit, to znamená 50 nebo 80 tisíci, má poté vstup do veřejnoprávních médií po dobu 30 až 60 hodin právě k té diskuzi nad tou danou otázkou toho referenda. A poté teprve by se to referendum vlastně jakoby vyhlašilo. Takže dbejme na to, že 30 až 60 hodin po 60 letech je to minimum, který by měl ten občan, který vyvolává tu otázku referenda, dostat. A aby ta informace prošla k těm lidem. To je tomu, to je ta jedna věc. Druhá věc, za skutečnou demokracii chci říct, že skutečná demokracie je vláda lidu skrze lid a pro lid. A že vlastně v momentě, kdy připustíme, že tady bude referendum nějakým kvorem, to znamená, aby bylo platné a tak dále, musíte, nebo měli bychom se zabývat tím, že v momentě, kdy se referenda zúčastní nadpoloviční většina národa, což je 51%, a nadpoloviční většina rozhodne ano či ne, tak je to menšina. Pak, když se budeme bavit o tom, že demokracie je vláda lidu pro lid a skrze lid, tak to má být většina. A ta většina by měla být zajištěna právě tím, že to referendum bude povinné. Jsme občané, máme svá práva a referendum nám to právo dává a je naší povinností se toho práva držet a mít, to znamená právo a povinnost. Takže jsem pro to, aby to referendum bylo povinné, protože pak by tam vypadly spousta těch bodů, kdy je platné, kdy není platné a tak dále, protože by to bylo na základě tohohle skoro. A k tomu ústavnímu soudu, protože jsem občanský aktivista asi 10 nebo 11 let, já už přesně nevím, kdy jsem začal někdy v roce 2008, tak zvýšet k ústavnímu soudu, který je vlastně delegován, nebo jejíž lidé jsou delegováni politickou mocí, to znamená politická moc, která v této zemi je deleguje právě ty ústavní soudce. Jeden z nich je pan Rychetský, který vlastně byl při tvorbě ústavy České republiky a změnil listinu základních práv a svobod a ústavu, kde vlastně nám politickou silou, my jsme politickou silou a v ústavě už je to změněno, že to je soutěž politických stran. Tak jakoby naši politickou sílu si změnili v ústavě na politickou moc politických stran a to je další rozpor ústavy, kdy vlastně nám občanům v listině je dané právo, zatímco v ústavě je to právo dáno pouze politickým stranám. Takže nezvýšujeme k ústavnímu soudu, když víme, že vlastně moc lidu, stát je mocí lidu a je to moc lidu.
To znamená, v momentě, kdy se lid rozhodne odhlasovat to či ono v daném referendu, pak už je bezpředmětné, aby do toho zasahovala větší skupina, na tebe, která je vlastně delegována, to znamená ten institut v úvozovkách pro nejvyššího soudu. Takže já jim nedůvěřuju, protože oni 25 let tady kryjí rozdělení České republiky jenom tím, že změnili rozdělení na zánik. A já to považuji jako vlastní zradu. Takže jako já tím vlastně lidem nevěřím a je na vás, abyste jim věřili či nevěřili. Ale moji důvěru nemají, proto jsem tady. Děkuju. Další, ale jenom takovou krátkou poznámku třeba té povinnosti toho referenda. Opět jenom připomínám, soustředíme se na současnou politickou a společenskou realitu, protože opravdu muselo by se to v té společnosti změnit velmi hodně, aby byly, řekněme, reálné spousta těch, radikálních návrhů, které tady je určitě mezi náma, mezi váma jsou a musíme jít postupně. Chceme uvažovat opravdu realisticky, vnímat současnost, vnímat lidi. Jo, takže jestli vaši byl další? Můžu zůstat, jak tady, nebude to raději. Já se klidně postavím, pokud je to musíte, jo. A vlastně si sednu, protože můžu za někoho nejde. Nebylo by to určitě mikrofon. Jestli to je na záznam kvůli tomu, tak samozřejmě. Jo. To jsem já původně na mysli. Čelem klidu. Vážené přátelé, jako... Ono se to týká na několika způsoby, pane Hera. Já nebudu reagovat na podobné výpady, protože jsme na ně všichni ze sebou celý. Jak tady sedíme, tak se prakticky známe. Takže my jsme se k sobě, když už jsme teda poslanecký sněmovně, aspoň tady měli chovat poněkud korektně, to je pan Hrdl. Já bych si na některé věci upozornil, že když něco o základních práv, listině lidských práv, organizace Spojených národů, a národů k tomu přijala nejmalý dokument, takže pokud bychom chtěli začít řadu věcí měnit, tak bychom se měli podívat, jestli to lehce, jak si měnit proti těmto dokumentům, a pak bychom mohli změnit všechno. Takže ono potud. Já nevím, které věci mám teď teda po pořadě, já teda vezmu paní poslankyni Havlovou. My samozřejmě komunikujeme s kolegou Tejcem, my jsme přes 106 dostali veškeré podklady k referendu od jednotlivých ministerstev, protože jsme velmi překvapení. Takže i to by tady mohlo znít, pan Zaorálek byl nejstyčnější, ale jednoznačný. Takže my se v tom trošičku orientujeme, ale já jsem se vzhledem tomu, že do záznamu tak novotný základ mám, aby měli trošičku přehled, pokud by někdo se ztrácel. Kolegové odešli, nebudu mě poslouchat. Takže my nějaké zkušenosti s tohle problematikou, co se týká referenda, máme. Já se pak vrátím k tomu, co říkal Patrik, protože tady je skutečně se zapotřebí soustředit na to, co bude následovat. Nedělat si diskuzi k tomu, že musí Česká televize něco zveřejňovat, která by se zveřejnila, takže se vrátím k těm pozměňovákům a tím způsobem to dostat do poslaneckých sněmovny. Tak a než se vrátím k tomu druhé, tak bych chtěl upozornit, že tohle iniciativní základna, která je si sbírá 40 000 podpisů na referendum proti radaru, protože tenkrát jsme si tu petici, sice jsme ji tady předložili, bylo to bouřlivý, vlastně jsme si ji mohli vetknout za koho. Tady jsme nad tím chvilku uvažovali, co s tím provedeme, tak jsme zjistili, že když si na tady zapotřebí, tak si poděkovat komunistické straně a týdobě sociální demokracii, že byli ochotní se společností komunikovat. A bylo to jenom matematický úkol, že jsme v poslanecké sněmovně měli dohodnutý
počet lidí, který zvednou ruku pro zařazení smlouvy. A výsledek byl takovej, že pan Topolánek pochopil, že zařazená smlouva znamená konec smlouvy a sněmovní stály. Takže tady nejde vylučovat ty dva systémy. Protože doba se nám zrychlila, tady Martin Pelet má trošičku pravdu, protože my tady to máme vázané na termínech, kdy oni musí či nemusí rozhodnout. A vemte si, že ta doba je taková, že nám teďka by budou se projíždět americká armáda, ale přátel, on by šel na tu armádu, nebo to, že se nám to nějak po pobátí začíná po něj už osovat. To není první průjev, je čtvrtek, pátek. A my jsme se snažili dopočítat, kolik se nám těch vojáků tam už vrátilo, ale našli jsme jediný. A tady to začíná smrdět a tak nám bohužel referendum příliš nepomůže, protože než se něčemu rozejdám, než něco hlasujem, tak už bude ráno, protože když se to vyvíjí. Vrátil bych se k problému, jak to dostat do poslanecké sněmovny. My jsme samozřejmě dlouhli nejen týdnu, kdy jednala, kdy to mluvím za nezákladná, kdy jednala poslanecká sněmovna, pozornit na pana Kalouska a spol, že to je dost podvedná ta taktika združování a přidávání bodů. Výsledek byl takový, že jsme nekdy ten, to třetí čtení, první čtení, nebo na čtení referenda, že připustíte, dopadlo to přesně, takže to nepřipustili. Teďka otázka, kdy to vlastně připustíte. A tady je zase pozice naší občanské společnosti říct, jako to takhle dál bude. Vy to prostě, myslím si, že poslanecká sněmovna začíná 23. A tam je to pošlíte, pokud si to říct, že chce načíst nebo dokončit čtení, pan Benda bude pokračovat, určitě se všichni další, tak aspoň udělat a načíst se do prvního čtení, kdy se to dostal do výboru. A teďka jsem to, co jsem myslel Patrikovi, tady chybělo trošičku věci přímo porovnání zákona, který je, a to pozměňováky. Je to problém mít pod sebou položený, a v tom, pokud budeme do ústavně právní výboru, který jste, tam jsme dohodnutí, a tady se zatím kolze hlavový, že tam je trošičku problém, že my musíme mít domluveno, že zvednou polovička dní zvedne, co byste tam mohli vystoupit. Protože vystoupit do výboru může jenom po hlasování, ten kdo není výborem, musí to být na poloviční většina. My to máme vyzkoušený teďka výboru obrany, kdy paní Ženová dvakrát pomíjela, no ale zkříš si, to je dobrý. To je mimo záznam, ona neomíjela, asi dělám se randu, ale pohledala určitě, co to tam provádíme. Takže pan Semon Kárner se trošičku uvíjí ta velmi slovo a pak se teda uvědomili, že vlastně nenechá hlasovat, že to všechno špatně. A tak mi už potom slovo nedali a s kamerou mi teda nevyhodili. Takže my se musíme soustředit na pozměňováky a dostat se do výboru a na výboru prostě tyto věci obhájit. Znamená, jak jsme tady, že bychom se zřejmě na výboru, ústavně žádný výboru kanadejce sešli. Podotýkám, že není možné tam se vykřičovat a diskutovat tímto způsobem, protože bychom se shazovali. Nemusím být dohodnutý, musí být dohodnutá nějaká hra. A tam celému kolektivu, protože výbor je základ, který vlastně to posouvá potom do poslanecké sněmovny. A my tyhle věci potřebujeme mít dohodnutý v partě. Takže od Patrika bych určitě vzešel, jestli já jsem o tom včera mluvil s Honzou Poradem, pozměňováky tam mít připravený, dohodnout si, kdo s čím by vystoupil, aby to bylo krátký, úderný, a jednoznačně by věděli, vážení poslanci do výboru, že o čem to bude, o čem budou hlasovat a že si některé věci pohlídáme. Tady ještě asi se setkáme, řeknu si tu ty kroky, protože vyhodit ten zákon z poslanecké sněmovny by bylo špatně. Ale na druhou stranu zase udělat kroky, které oni pochopí, že ho vyhodit musí, to by bylo taky špatně. Takže my se tady musíme domluvit na nějaké taktice, aby to tam propustili a uvidíme, co se dá udělat v druhém čtení. Třetím čtení už jsme tady. Díky moc. No, já bez toho. Já
Já bych na to krátce zareagovala, protože vzhledem k tomu, že jsme si vědomí, že my teda ty páky nemáme v té sněmovně, tak já sama jsem zprostředkovávala schůzku mezi Patrikem a panem Tejcem taky, jo, a oni se spolu sešli, takže tlačíme to tak, aby to šlo a aby se to do té sněmovny dostalo z těch správných stran. Jo, tak jenom pro vaši informaci. Jo, to začíná. Vzhledem k tomu, že jsou problémy s technikou, tak já si dovolím pořadí požadavku na rozhodování. Tady ten seminář se vyvíjí jiným způsobem, než jsem očekával. Já jsem taky očekával, že se budeme bavit o těch rozhodováních. Byl bych raději, než kdybychom řešili tady ty obecné věci. Myslím si, že k tomu se můžeme sejít někdy. A už funguje technika, tak bych poprosil, aby byli v pořadí, že tam se vypojí. A pokud by to bylo možné, tak potom bychom šli na ty pozměňováky. Zareaguju samozřejmě ještě na to, jak bylo a bude řečeno. Ale hlavně Jiří Pavel Pešek, já jsem mám taky už 15, já mám zkušenosti. Už mám trošku nějaké zkušenosti, asi 22 let jsem pohybuju v tom prostoru politicko-diplomatickém, asi 35 let učím. Prosím vás pěkně, k tomu referendu samému, jednak se omlouvám panu kolegovi, to nebyl záměr osobní, nebyl tam něco, co bych, že jsem odešel, ale přírodní procesy, tomu dorutil. K tomu referendu samotnému, tady padla řada různých důležitých aspektů, podle mého názoru, který tady zmínil média, že to je skutečně jeden z velkých problémů, aby se vůbec ta informace dostala k uživateli. Pak je tady otázka té povinnosti, to je zvážení, ale já bych se k tomu povinil sám za sebe, za to, aby ta zodpovědnost byla opravdu sdílena všemi. Pak jsou tady otázky tematických okruhů, jakým způsobem nastavit tu otázku tak, aby to nebylo navádějící, nebo zavádějící dokonce. A pak je tady otázka rychlosti, protože to zase, co říkal pan kolega, když jsem tu nebyl, ale už to by, tak to je opravdu velmi vážná, nemení to současné situace, protože ta rychlost některých situací, víte, jakou je meningokok, za 4 dny ztratila rodina otce, kolega posledující, protože ta rychlost je rozhodující. Pak je tu otázka té inteligence, těch nás, kteří přicházíme k volbám, u nás. Když jste na to podívejme, je tu mnoho z nás, dělaný v oblasti technické, statistické, všichni víme, co je Gaussova křivka. Čili já bych skutečně nepodceňoval intelektuální a vůbec inteligenční schopnosti našeho národa. Ta je vysoká z hlediska historického odkazu, je skutečně vysoká schopnost našich obyvatel se rozhodovat a umět najít tu zdravou, ať už to nazveme cestu selského rozumu, nebo křesťanské, živosti, křesťanské kořeny, které tvoří naši civilizaci. A já bych právě z tohle ohledu, když bychom porovnali tu rovinu referenda, tak jak jsme ji tady navrhovali, jak ji tady pan kolega krásně rozpracoval to návrhu a porovnávali ji s tím zákonem volebním, tak podívejme se na to možná prismatem jednoho kresleného typu, který jsem před mnoha lety, protože byl v roce 1984, kdy už velmi dávno ve Španělsku viděl v Máloze. A byla to velmi vtipná kresba, kdy seděli vedle sebe dvě děti, od chlapeček a holčička, a ta holčička si četla nějakou knížku, ten chlapeček taky, my jsme viděli, co si čtou,
A ta ručička takhle zvědavě nakukovala a hledala do toho textu svého kamaráda. A on si četl Všeobecnou deklaraci lidských práv. Víte, co četla ta ručička? Ústavu španělské v roce 1984. Čili tady je opravdu disproporce. A my si musíme být vědomi toho, že nemáme čas. A já bych tady navázal na to, co říkal nadplně na samém začátku paní poslankyně Olga Havlová, které jsem velmi vděčný, protože tu vůbec můžu sedět, protože já jsem živý úkaz toho, jak obtížné je proniknout na půdu sněmovny, když mi bylo zabráno několikrát účastně na takovýchto seminářích, jakkoliv mám za sebou těch 22 let diplomatickou politické praxe. Jenom z toho důvodu, že zastáváme vlastenecké postoje. A dneska jsem opět měl veliké problémy, díky Bohu jsem tady. Jsem za to velmi vděčný. A paní poslankyně navrhuje, nebo navrhla podporu těch našich postojů i na mezinárodní úrovni. Tam také bojují. Vy jste viděli, pan doktor tady ukázal v tom počátečním nástřelu, jak vypadá otázka referend v různých zemích. Čili my máme své přátelé, máme známé v Německu, že máme v celé Evropě nakonec, ale teď konkrétně pro nás je to v Německu. A jeden náš spoluobčan, který byl mimochodem taky kandidátem na post prezidenta v posledních volbách, Petr Fejfarc, který byl a lékaře v Bázlu, tak mi napsal, teď jsme přátelé, tak mi napsal mail, no tak ať Miloš Zeman jako prezident této země poskytne azyl tomu Machmanovi. Protože my se vlastně blížíme do situace velmi podobné situaci před druhou světovou válkou, kdy k nám do Československa prchali. Tak, a teď je tady, prosím vás pěkně, otázka ještě, ale v každém případě nezbytná, která se samozřejmě týká toho referenda. Postoju. My jsme byli s panem kolegou, doktorem Ivanem Polsem, což je můj dobrý přítel, letětí v tento týden, minulý týden, který ve středu na Akademii České republiky, byl to seminář, já jsem tady velmi rád, takže vítám paní asistentku pana senátora Michálka, který tu není, bohužel, je to velmi líto a řeknu tomu dvě slova hned po té zprávě z ALČE. Na té Akademii věd České republiky očekáváme, že se setká elita našeho národa, duchovní nebo ta intelektuální, ta odborná elita národa. Přátelé, tam přijeli tři reprezentanti z německých univerzit, byla tam Frau Bendl, Petra Bendl, myslím, že z Göttingenské, další Schönberger z Norimberské univerzity. Pane kolego, odpuste, rozumím tomu, ale rozumím, teď mluvím, já jsem vám taky vyskákal, protože se nebudu zkoušet. Ale tohle je strašně důležitý moment, protože se jednalo skutečně o indoktrinaci, o podstatě diktát, který přišli tyto lidé nám sdělit. Jediný akademik, který z toho panel na českou stranu se postavil na stranu národních zájmů, byl pan profesor Pánek, Jaroslav Pánek, který zdůraznil, že naše židovsko-křesťanská civilizační identita stojí za to, abychom se za ní byli. A já jsem tam dostal tak slovo a zdůraznil jsem dvě důležité věci a tím skončím. A to se týká pana senátora Michálka a jeho televizní rozpravy s panem senátorem Čunkem, když se jednalo o to, zda dovolit či nedovolit hijáby a podobné oznaky muslimského námožení ideologického, ani nevím, jak říct, ideologická záležitost. Čili on tam řekl, Karel IV., kterého teď budeme slavit za pár dní, 14. května, je to stručné velmi tři základní principiální podmínky pro to, aby se kdokoliv mohl usadit na půdě Českého království. Za prvé přijme naši víru, za druhé bude respektovat královská nařízení, za třetí bude se živit poctivou prací. Ten první bod, vzhledem k tomu, že jsme sekulární země, lze vnímat tak, že kdokoliv se tu může s námi zúčastnit na společenském životě, kdo nebude prosazovat článek 4 komunistické ústavy Československé socialistické republiky, už jsme opět u toho problému na ústavy. Vzpomínáte si, že se všichni dříve narození, paní kolegyně možná neví, co bylo podstatou článku 4 komunistické ústavy Československé socialistické republiky, pane doktore? Vedoucí úloha komunistické ústavy, prosím pěkně, vedoucí úloha komunistické strany. A
Islám má svůj článek 4. A to je Sura 9, je mnoho, ale Sura 9 a je 5, mluví jasně, každěte nevěřící, kdekoliv najdete. Čili my jsme, ale tohle je přece otázka referenda, jestli chceme nebo nechceme v naší zemi se dostat tam, kde je Anglie, tam, kde je Belgie, tam, kde je já jsem učil termínu v Anglii a to před velmi dávnou dobou, a vím, jaký tam byly problémy. Čili pokud je o to referendum, myslím, že to jsou ta témata, která je tam třeba zhodnotit a nasvětlit, ale my na to nemáme čas. V téhle věci já bych apeloval na poslaneckou sněmovnu, aby v této rozhodující chvíli našeho národa skutečně se obrátila ke kořenu naší židovsko-křesťanské civilizační identity. Když jsme byli v Izraeli, mohli jsme se tam dosáhnout. A jestli to neuděláme, tak naše země skutečně může se stát kořistí hrozných sil a bude tady nářek, skvílení, pláč. Mástí a církví, to by teraz. Tohle to bylo dost mimo téma. My se tady bavíme, ano, jsou to otázky, ale těch je celá řada, které se budou muset řešit. Ale přijde to systémové řešení. A ve spoustě dalších otázek nemáme čas. Takže opravdu, nevěnujte se tolik těm jednotlivostem, ke kterým by bylo zpravit referendum. Těch je tady strašně moc, my to všechno víme. Jde o to, jak to systémově udělat, aby to bylo vůbec možné. To je to důležité, na to se zhodřete. Takže pan Kloc, pan Pepáro, Bezák, se jmenuji Václav Hlamere, forum angažovaný křesťan a jsem rád, že se tady zmiňoval, že všeobecná výbora jsou český stránky a jsem ano, definuji, já mám to všechno velmi slušné. Demokracie rovná se morálka plus zákon, tedy tam čtyři roje, mají dvě základy. Situace je taková, jako na lodi, která ztroskotá a radisté přidržují svoje vlastní věci. Toto je pocit, že jsme zvolili své zástupce a oni zneužívají svůj mandát a tak dále. Proto navrhuji velmi krásně, jednoduše, že by se mělo referendum konat velmi rychle a nemá to být jenom věci povinné, ale je to už životně důležité. Řeknu vám proč. V roku 90, to je krátký šlec udal, v roku 90 jsem kázal na Václavské náměstí skupině Stěmu a tím mi řekl, až nás bude v České republice, v Československu více, tak vás křesťany a Židy budeme takhle odřezat. Já jsem nevěřil, bylo to pod sochou svatého Václava. Můj nejlepší přítel, inženýr Jirka, je uzavřen. Prosím, já se vám chtěl navrhnout, aby v obcích už začalo referendum dnes, to znamená, aby se vytvářely občanské skupiny pro referendum a aby už výsledky byly monitorovány, sledovány na úrovni obcí, vesnic, hospod a regionů, prosím. A to bude příprava pro své státní. Jednou to bylo tady na ten zmíněný radar a po druhé se nasbíralo už přes 300 000 podpisů proti kvótám.
Takže jako, jestli teď tady jsme vyzýváni, aby to bylo na jednotlivých obcích, je to zcela zbytečné, protože už je to nazbíráno v rámci celé republiky a jak vidíte, petiční výbor k tomu nezaujal ještě žádné stanovisko, přestože už to tam má asi 4 měsíce. To je vše. Dobrý den. Dobrý den. Tak já tady zastupuju teďka právníky radící občanů, kteří se angažujeme v této věci, v tomto referendu. Takže bych tady chtěl začít od začátku. Jak tady pan Weber hovořil o ústavě a říkal, že odstavec 2 článku 2 z nich ústavní zákon může stanovit, kdy lid vykonává státní moc přímo, takže tam musí být. Ústavní zákon stanoví, kdy lid vykonává, nemůže. Oni nám diktují, co má dělat vůle lidu. Takže to je dikta. A to tam právě vzpomínu, ten Rychetský, co jste tady zmínili. Tak to jsou lidi, kteří nemají na svých místech co dělat. Tak to jenom bych odpověděl na to. Další tady byly věci k tomu referendu. My jsme všechny připomínky k tomu navrženému předali tady k návrhu vašemu. Ano. Protože my chceme také, aby to referendum bylo ten zákon co nejdříve přijat. Ať je, máte to tady, předal jsem to i komunistům. I s tím návrhem toho zákona a všechny naše úpravy. A plno úprav se týká toho, co vy jste si na to tady stěžovali a my to tady máme většinu. Takže teď se vrátím k tomu referendu, protože jinak tady nemám ještě to, na čem se občanské iniciativy shodly, jak má právo lidu vypadat. To vám tady číst nebudu, protože to na našich stránkách najdete, to si přečtete. Já se vrátím k tomu referendu. Tady bylo, vrátím se třeba k tomu, jak tady Zdeněk Ponertů říkal o tom, aby jsme dostali prostor v těch médiích. Takže změnu jsme tady udělali takovou, že na konci odstavce 6 se doplňuje věta. Kromě času vyhrazeného v předchozí větě se Český rozhlas, Česká televize kampaně nezúčastní. To není jejich kampaň. Ten čas bude předán lidu. Totéž platí i pro ČTK, to je Česká tisková kancelář. Takže tyto se nebudou zúčastňovat. Ty ten prostor dají těm, kdo budou předkládat to referendum. A ještě mi tady zde napsal, a všechna soukromá média, co mají naši licenci, 30 až 60 let můžu předat. Ano, nad tím jsme nepřemýšleli, to je další návrh. Tak takovýhle návrhy se tam zajímavé. Další jeden zásadní návrh tady je, že článek 6, a to je o tom, kdo nám to bude posuzovat, nebo to, tady v této republice naše právo vrcholné nebude posuzovat vůbec nikdo. Takže slova ústavní soudce nahrazují slovy prezident republiky. Protože jediný prezident republiky byl zvolen přímo v demokracii lidé. Takže nějaký ústavní soud máme na to, aby posuzoval ústavnost nějakých rozhodnutí a taky. Nebude nám lidem diktovat, jestli bude referendum nebo ne. Tak to byla další odpověď. Jinak to si můžete na našich stránkách najít taky, protože my máme naše stránky, máme, já vám to pak tady řeknu. A jinak jsem z těch organizací, které byste tady chtěli zakládat na obci, tak jsem z Národní domobrany. A my už ty organizace máme v mnoha obcích, krajích a okresech. Už je nás 150 tisíc. Takže nás je třikrát tolik, co policie, a sedmkrát tolik, co naší armády. A denně se k nám hlásí tolika lidí, že to je už geometrická řada. Tak až nás bude milion a neprojde nám ani jeden návrh, tak si prostě lid převezme moc a vládu sám. A to jsem zvědavý, kdo se postaví lidu, když bude milion lidů. Protože paragraf 417 trestního zákona říká,
a my jsme v občanské válce proti našemu vedení, proti naší vládě a moci. Protože oni nás tam do té války dohnali ekonomickou genocidou, kterou provádí už 26 let na našem národě. A dostali nás do této situace. Jenže to je tak hrozná situace, že porušili i základní práva našeho lidu a má ten jejich vliv prostě zhoršili zdravotní možnosti našeho národa, ať je to jakokoliv. Ale co je nejhorší, oni totiž způsobili 10 000 úmrtí našich občanů, což se rovná genocidě, protože z těch situací, co nás dostali, páchají lidi sebevraždy a vraždí se mezi sebou, ale to je tím, že jste si nechali náš národ, ne, nechali, i já jsem z toho vypustil, ale já to chci změnit. Spáchali to, že náš národ zdegenerovali pod vlivem naší zahraniční mafie, drogama, hazardem, obchodem s bílým masem, zprofanování našeho školství, kultury, to, co děti učí. Když on je učí, že nejlepší, nejvýnosnější je podvod. A když nemůžeš získat peníze, tak prostě si je násilím získat. To učí ve školách, to je hruza. To si my nemůžeme nechat líbit. A takových návrhů je tam, to si přečtěte tak. Takže to bylo k tomu referendu. A my chceme to elektronickou, to je výborná myšlenka, a my ji taky budeme prosazovat. Protože takhle by měly být do budoucna i volby. A přímá demokracie je to, že každý občan v obci a kde to zná, v místě bydliště si zvolí svého zástupce, který mu věří, který nebyl zpropanován, nedělal tu ekonomickou genocidu na našem národu. A jenom pouhý sloupře v tom počítači nám řekne, kdo z nás byl zvolen, takže se nikdo netřese na žádné místo. Jedině až vás zvolí občan. Já už skončím, protože tady už mi bylo řečeno. A tohle všechno najdete na našich stránkách, a tu je www.ers.blog.cz. A tamtoho té domobraně najdete na stránkách www.národnidomobrana.cz. A tam se můžete registrovat a stát se členy, zaregistrujete se členy Národní domobrany, která i hned řeší tuto situaci aktivně, ne nějakými, že jim budeme petice, to a oni budou nic, jsem rozčílen. Spoustu věcí z toho můžou pravda. Prostě, si budeme muset krátká poznámka, jmenuji se Karla Mízdo a mám, myslím si, že mám povinnost tady vyzvat Patrika ještě, aby mírně doplnil některé informace, protože jsem ten člověk, který se taky částečně podílel na tom návrhu, a aby tady nevznikly nějaký takový ruchý prostory, aby Patrik vlastně doladil to, že tam, my tam máme zakotvený ten prostor pro mediální účast těch lidí, těch navrhovatelů toho referenda. A ještě myslím, že to nás tak poměrně důležitý. Myslím si, že právě tím s tím se vlastně odpovědají vlády, že tam tím mediálním prostorem se třeba jim nazvaná neznalost nebo hloupost některých lidí vlastně vyjadřuje. Já děkuji za udělení slova. Já bych poprosil první věc, pokud někdo další bude vystupovat, budeme muset omezit asi maximálně na 2 minuty ten vstup, protože jinak bychom se nikam nedobrali. Potom nejdřív zareaguju na to, co si vzpomenul, co tady bylo řečeno, a nakonec v podstatě budu pokračovat dál s tím, že bych začal s těmi pozměňovacími návrhy, a sice už jen tak jako náznakově, ale myslím, že bychom se měli k čemu takovému dobrat. Takže začnu nejdřív tou medializací, jak tady říkám.
je v naší republice zvykem, když už máme prováděcí zákony k ústavním zákonům, že takové věci se dávají do prováděcích zákonů. Čili jak vládní návrh, tak v podstatě ten, který jsem zpracoval, já počítám s tím, že přesnější úprava bude v tom prováděcím zákonu. Ale na druhé straně, jak jste si všimli, tak já jsem tam tu kampaň zařadil přímo toho ústavního zákona, jak jsem říkal, je to z toho důvodu, v jaké jsme momentální situaci a částečně také kvůli tomu, že nevíme, kdy vznikne ten prováděcí zákon. Určitě je to důležitá věc, dá se k tomu přistoupit různými způsoby. Předpokládám, že o tom bude ještě diskuze, až se bude zpracovávat ten prováděcí zákon. Já doufám, že řekněme vláda ústy pana Špidly, která nám slíbila, že se budeme účastnit pracovní skupiny v přípravě toho prováděcího zákona, že to už slovo, až kdy toho budeme, takže se na to bude tedy slyšet řekněme občanský hlas při té přípravě. A jinak bych odkázal na to, že ta diskuze nebude úplně jednoduchá. Názorů a námětů k tomu, jakým způsobem by se mělo informovat, je hodně a určitě bude nutné to probrat tam. Co se týká tady toho mého, našeho návrhu zákona, tak vzhledem k tomu, že to ústavní zákon, zakomponoval jsem to tam v obecné rovině, dovolil jsem si do takové podrobnosti, že jsem víceméně okopíroval ustanovení volebního zákona, že a to v tom smyslu, že je 14 hodin, rozhlas se 14 hodin v televizi, to určitě znáte z toho volebního zákona, kdy se informuje v médiích, veřejnoprávních médiích o referendu, respektive o všech referendech. To je tady to, abych zopakoval, aby někdo, jak jsem pochopil tyhle slova špatně, zopakuji, ta diskuze bude hlavně nad přípravou toho prováděcího zákona, té medializace a informovanosti. Důležité dál. Tady je se největší část, co jsem si všiml, rozhodnula kolem volné účasti. Já si samozřejmě, možná ne, samozřejmě ne, ale dovedu si představit, že povinná účast může být. A na tom není zas až tak velká sci-fi. Existují právní úpravy ve světě, které povinnou účast znají, dokonce možná i pod nějakou sankcí. Já si v tomhle nejsem jistý, protože určitě nelze zbavovat občanských práv, lidských podle listiny práv a tak dále, takže tady ty sankce bych moc neviděl, spíš když tak výhody. Podle mě to možné je upravit určitým způsobem, ale nemyslím si opravdu, že by to bylo vhodné, a to ze dvou důvodů. První je ten, že to nezíská popularitu mezi lidmi. Cokoliv, co je povinnost, tak je vnímáno negativně. Já si nemyslím, že by referendum mělo být vnímáno negativně, naopak. Tím bych naznačil jsem jeden myšlenkový směr. A druhá věc, já v podstatě to v tom návrhu, který jsem zpracovával, řeším. Ovšem na rozdíl od nucení k pasivní účasti dávám možnost aktivní účasti právě v tom, že k jakékoliv věci je možné navrhnout jakýkoliv počet referend, které mají opačné nebo jiné vyznění než to, které se třeba lidem nelíbí. Ano. A tím, že je vydána předtímhle návrh svou s těmi technickými možnostmi, a to není politika, to není o tom, kdo by chtěl nebo nechtěl nějaké referendum. Tohle je prostě jenom nástroj. Referendum je nástroj, nezakládá to, že se lidi budou rozhodovat tak nebo tak v jakékoliv otázce. Dává možnosti takového počtu referendovaného za nás, tak podle mého názoru zvýší účast v referendu natolik, že žádná úprava povinné účasti nebude nutná. To je jedna ze zásadních věcí, které jsem řešil a řešili jsme to ve skupině, v pracovní skupině, myslím si, že to tak můžu nazývat, protože na rozdíl třeba ode dneška byla opravdu pracovní několikrát, která se sešla v Hradci Králové velmi dlouho a dovolím si předpokládat, že pokud by tento mechanismus
vznikl, nebo byl uzákoněn, takže ta povinná účast opravdu nebude nutná. A teď už bych tedy se s dovolením věnoval pozměňovákům. Pokud samozřejmě máte někdo nějakou hlubou připomínku nebo cokoliv, tak se na vás dostane řada. Tam se my máme čas do 12 hodin, tak to je ještě poměrně dost času. Takže kolik, nejdlouho máš ty pozměňovací návrhy bychom samozřejmě mohli probírat podle mě hodiny. Dobře, jsou tady přihlášení dva lidé, to respektují. Dva, tři. Uděláme to tedy navrhu, abychom to udělali tak, že teď ti tři lidé, kteří byli doteď přihlášení, jak si vyjádří, a potom, pokud bude to adresováno na mě, tak já se vyjádřím, ale poprosil bych, aby už, pokud bude někdo jiný mít nějaké technické poznámky nebo bude chtít reagovat, kromě paní Havlové samozřejmě, která to tady zvolala, tak kdyby to nechal na příští setkání a v těch posledních odhaduji tak 15 minutách, že bych aspoň naznačil možnosti těch pozměňovat. Ještě jenom, než tady kolega Bezák přijde, tak jsem si vzpomněl, že vás chci informovat o tom, že jsem založil tady s kolegy webovou stránku, která se jmenuje www.funkcinireferendum.cz. Teď tam ještě není nic, ale mělo by to být internetová stránka, kde by všechny ty témata, jak tento pozměňovací návrh, teda tento návrh referenda, pozměňovací návrhy, celé to téma, včetně prostě dalších nápadů, co bude se tady mezi námi vyskytne, že by se tam nějakým způsobem koncentrovali. A je to důležité, ještě v souvislosti se Slovenskem, kde existuje stránka funkcinireferendum.sk. Na Slovensku už mají zákon o referendu a mají tam velký problém s tím, že ten zákon o referendu na Slovensku je dost špatný. A my bychom se neradi dostali do podobné situace, proto děláme to, co děláme teď dneska a tak dále. Takže poprosím o stručnost 2 až 3 minuty. Dobrý den. Dovolte, abych se představil, jsem Jiří Bezák. Chtěl bych poděkovat paní poslankyni Havlové a tady tomu auditoriu, že jsem dostal slovo. Já bych řekl, že je nejvyšší čas na změny. Je to z toho důvodu, že 19 návrhů na referendum, které neprošly v poslanecké sněmovně, je tristní stav naší demokracie od roku 1989. Jestliže si vzpomeneme, že tady byla situace, kdy podle článku 4 byla vedoucí síla KSČ do roku 1989, tak dneska to připadá, že tady je vedoucí úloha politických stran, které si uzurpovaly moc na úkor moci lidu, která vyplývá ze zákona z ústavy, že politická moc se opírá o vůli lidu, nikoli politických stran. To bych chtěl potrhnout. Takže jestliže referendum, tak na to referendum je nejvyšší čas. Jak se říká, kdyby bylo, tak je pozdě. Co k tomu návrhu referendum, co tady bylo předloženo, i k těm referendum, které jsou alternativní. Za prvé, byl bych zastáncem toho, aby referendum bylo povinné. Řeknu proč. Nevím, jestli tady pan Patrik je, není, ale měl by to poslouchat. Povinné referendum by mělo být z toho důvodu, aby oponenti nemohli zpochybnit vůli lidu, aby bylo jasně dáno, že lid se rozhodl tak, jak se rozhodl, a aby to bylo závazné pro politické strany, pro politickou elitu tohoto národa, pro všechny v tomto státě, i pro nejvyšší soud, ústavní soud a tak dále. Proč? Jestliže pohrdáme už několik desítek let vůli lidu, tak to povinné referendum by jasně naznačilo politickým elitám, že je potřeba se zabývat vůli lidu, tak jak to je v ústavě. Nemůže se zpochybňovat vůle lidu. Jestliže tady byl zvolen třeba prezident Zeman,
52,8% tak prostě tu vůli lidu on naplňuje a to samé by mělo naplňovat to referendum. Bylo tady několik návrhů ohledně toho, jaká by mělo být kvorum, jaká by měla být, já nevím, kolik by mělo být podpisů pro vůbec vypsání referenda. Vím, že tady se mluví o 250 tisících, ve Švýcarsku, jestli se nepletu, se mluví o 80 až 100 tisících. Jsou některé země, které to kvorum mají nižší. Takže předpokládám, že vůbec, jak se říká, možnost toho referenda bude tady velice malá vypsat ho z vůle lidu, protože dá dohromady 250 tisíc podpisů, to je opravdu hodně, jak víme, za minulosti se to podle Ruzelka. Další věc, co bych tomu referendu chtěl připomenout. Politici samozřejmě ve většině nemají zájem o to, aby to referendum a vůle lidu se projevila. Tady to vidíme z toho, že vlastně tady jsou, pokud jsem dobře viděl, dva poslanci. Tři poslanci. No, takže z dvou se poslanců, tři poslanci pro referendum, který to zajímá, tady ta problematika zajímá je vůbec, co si myslí občanské iniciativy a občané, to je tristní stav českého parlamentarismu. Jo. Jestliže tady řeknu ještě, že tady je vlastně asistentka jednoho senátora, tak je to taky slabé. Z 81 senátorů prostě jeden zastoupený. Je to katastrofa. Čili proč chci, aby to referendum bylo, jak se říká, povinné? Tady jsem zmínil jednu věc, aby nebylo hlavně zpochybňováno to referendum. To je jedna věc. Druhá věc je, aby bylo závazné pro všechny politiky a pro politickou elitu. Třetí věc, která by měla být ještě důležitá, je ta, že každý občan by si měl uvědomit, že k právu se vztahují i povinnosti. Jestliže jsem mám práva, tak mám i povinnost rozhodovat. Byl bych zastáncem i toho, aby v referendu byly tři možnosti odpovědí. Protože, jak tady správně řekl pan Kole, ne všichni jsou fundovaní, ne všichni rozumí všem otázkám. Proto bych byl proto, aby v tom referendu byly tři možnosti odpovědí. Ano, ne, nebo nevyjadřuji se, protože otázce nerozumím. Aby ten občan měl i třetí možnost volby. Dobře. Samozřejmě nechci zdržovat, v podstatě chci jenom závěrem říct, že je potřeba, aby referendum bylo přijato v jakékoliv formě co nejdříve. Jak se říká, lepší je vrabec prsty než holub na střeše, to znamená, aby prošlo prvním čtením a pak, aby těma pozměňovacíma návrhama se dopracovalo k nějakému rozumnému kompromisu. Přeji této republice, aby to referendum zvítězilo, aby občané opravdu mohli projevit svoji vůli, tak, jak je to předpokládáno v ústavě, a ne, aby si uzurpovali moc politické strany na další 40 let, jako tomu bylo za komunistické strany. Děkuju za pozornost. Víte, jaká je vůle lidu? Demonstrace, vzít zbraně a vystřílet. V okamžiku, když se uvolní korito, nastoupí ta mina, omlouvám se, že mlčí. Dokud politici, a ne politici, státní úředníci na všech úrovních, počínaje uvozovka, uklízečkou na nejmenším obecním úřadě, a konče reprezentantem republiky, taky radní politiky.
nezmění své chování, nejedná, já nebudu vzorem a příkladem lidů. Máte šanci. Marie Kučerová, občan. Já tady s vámi rezonuji a také jsem proto sjednocení, ale nastavila bych tady ještě takovou otázku, ráda bych využila, že tu máme přítomné poslance, čemu si vážím, že nám aspoň někdo tady naslouchá. A chtěla bych jako dobléma spíš takovou otázku toho typu, navázala bych, jak jste jako lepší na obrávě z hrsti, než hlub na střeše. A nebo teda i to, co se tady nazvělo už původně, že vlastně vlh se nažere, ale koza zůstane celá. Jestli tady vlastně, jestli se nezpůsobí, a jsou tady také právníci, právně obdobovaní lidé, poslanci, tak tomu bych právě potřeba odpovědět. Jestli mám no, takovou obavu, musíme se přestat, samozřejmě, strach je špatný reakce, to je jasné, ale obavu mám, jestli tím paskvilem, který se předkládá vlastně v parlamentu, nezablokujeme vůbec přístup k referendu, které je možné, že bude úplně nutné vyvolat. A tím, že tam toto bude ležet, tak se může stát, že vlastně bude potom úplně zablokovaná cesta k referendu. A navážu tady vlastně poslanec, pan Grospič, vlastně vyjádřil, vlastně připomněl, že i v dnešní době dokonce nejsme úplně odřízlí od možnosti uspořádat referendum. Čiže vlastně je tu zákon, podle kterého jsme přistoupili do Evropské unie. A zamysleme se, než tady nadšeně všichni, a než vlastně tyhle věci úplně začneme tady podporovat a ty se to tam vlastně třeba dostane do nějakého vleku, kde vlastně to tam budou bojkotovat různě. A tady vlastně mnozí taky mluvili tu situaci, která se tady na nás hrne. A tady vlastně referendum bude potřeba udělat rychle. A teď to bude zablokovaný a my vlastně budeme v patové situaci, že vůbec nic nebude. Já teda úplně od začátku, už nějaký ty měsíce, někdy od toho léta myslím, kdy se vlastně schválilo, že vlastně půjde, vláda vlastně schválila, že to referendum, už je tady velká sláva, že nakonec ten 19. návrh tady projde a že se o něj bude dále jednat, tak já od té doby teda mám z toho velice špatný pocit a snažím se s různýma lidma na to téma jako mluvit, ale nějak nerezonují nebo nemám ty odpovědi. Tak teď jsem na půdě parlamentu, tak bych ráda i od poslanců jako věděla, anebo i oni, aby se dále nad tím zamýšleli a ještě i s právníkama nějak jako projednali tyhle ty věci, protože se opravdu obávám, že nastane situace, že bude potřebovat toto referendum a bude tady zablokované. Nebo jestli mě uklidníte tím, že když se o tom začne jednat a nejenom referendum bude potřebovat, my ho budeme moc najednou vyvolat. Což bude potřeba vystoupit čas na to. Co toto? Pro naši opravdu základu našich životů. Takže, prosím vás, toto bude jo, a to tady se neřeklo. Děkuji. Se podařilo získat ty podpisy tak, aby to bylo platné. A stejně vidíte, že se s tím nic neděje, přestože to tu leží v poslanecké sněmovně na petičním výboru. Přeci se nepřipravili. Další věc, jsem chtěla ještě reagovat, aby bylo co nejdříve přijato. Tady opravdu záleží na tom, jaká bude vůle vůbec to do toho programu té sněmovny dostat. A teď si představte, a teď dám hrozí ještě jeden další úplně bod, který jsme se tady shodli s panem poslancem Dobřičem na tom, že si představte, že tam je 200 poslanců. Třeba hnutí politická strana Úsvit Národní koalice, to máme v programu přímo, jsme to měli. Už když jsme šli do voleb, tak jsme měli referendum v programu. Takže my si za tím stojíme. Ale protože to je téma, které zajímá všechny občany,
tak se všechny politické strany budou snažit se tam ukazovat, jak oni to pro ty občany myslí dobře. Začnou tam dávat všichni nějaké pozměňovací návrhy a může z toho být takový paskvil z té sněmovny, že se budeme jednou všichni divit. Tyto možnosti vzali všechny politické strany. Protože zvětšíte o tom, ty veselé známení, za to, kdo propaduje, podporuje slovy fašismus, genocidu a to. To jsme podali my. A každý občan je povinen to podat. I politické strany, a oni to neudělali, tak se stále spolupáchateli ze zákona. A budou trestáni, to se budou za to, jako ten organizovaný zločin v tom našem zákonodárském sboru. Já ty novinnosti znám a dávám trestní oznámení. A to je jedna z mála. To je mluvím. Myslíte ten, co dal pan ministr? Ano. Tak si rozumíme. Tak, to je to. A že nic ho nedá, jako by dokáže opravit tyhle ty věci, ta systéma složitá, že to prostě nemá. Co dělá? Technická otázka. Mám teď tu otázku na poslance, či to ne. Jakou cestu navrhujete zvolit, aby to bylo průchodné a aby se jenom trochu nažrávala i pozorovatelná poslouchá? My budeme rozhodně, aby budeme s paní kolegyní ve shodě. Nefunguje. Jo. Nefunguje. My asi budeme ve shodě. Podívejte, poslanecká sněmovna funguje, konstituční senát, ale každé zastupitelstvo obecní krajské na základě výsledků voleb. Jaké ty volby jsou, tak pak 4 roky nebo posledního volebního období není neodpuštěno dříve, funguje v nějakém složení a odráží nějaký vzorec politický a momentální nálady voličů, tak jak si navolili své zástupce, tak je to i ve sněmovně. Je tady nějaký stav sil a nějaký poměr sil. V současné době návrhy, které byly předloženy opozičními stranami, ať už hnutím Úsvit nebo komunistickou stranou Čech a Moravy, konec konců i v jednom případě i vládní stranou sociální demokracií, nebyly schváleny a spadly pod stůl, protože prostě nezískaly potřebnou většinu od poslanců ostatních politických stran nutnou k tomu, aby byly prohlasovány. Hrozí samozřejmě reálně nebezpečí, že může tento návrh zákona být protahován jeho projednávání a nebude dovolen do projekta, nebo že se z něj stane vlivem načítání nejrůznějších pozměňovacích návrhů takový paskvil, že bude v mnohem horší podobě ještě než je teď tento vládní. Ale na druhou stranu zase by bylo asi špatné, kdybychom se nepokusili tam řadu pozměňovacích návrhů a těch našich myšlenek, dobrých myšlenek, které by měly zjednodušit konání referenda v praxi, usnadnit ho a ten projekt, když třeba toho ústavního soudu opravdu posunout jenom na tu nejzazší hranici, kdyby dokázalo ohrožení nějaké samotné podstaty fungování demokracie, tak se nepokusit to načít. Tím si myslím, nic nemusíme tratit. A pokud by došlo k té variantě, že by z toho zešel paskvil, nebo některé politické strany to zneužívaly, blokovaly projednávání tohoto návrhu zákona, co tak protahovaly váš do dalších voleb, do poslanecké sněmovny, tak nech to potom slouží jako poučení pro voliče. Ať voli váží, to tedy plnil své programové cíle, kterým se zavázal před volbami a kdo je měl jenom jako zástěrku slibů, ale nechtěli věcně naplnit.
My tady zastupujeme hlava každé politickou stranu, která měla referendum ve svém volebním programu. A musím říct, že i my v předchozích volebních obdobích jsme se snažili tomu dostat a vždycky jsme ty návrhy zákonů předkládali. Byly to třeba i cílené návrhy, jenom referendum kraveru. A byly ty návrhy celostátní. Zrovna tak teď činí i hnutí Úsvit. Takže myslím si, že prostě sněmovna má na čem pracovat. Bude-li tady ta vůle, zatím vypadá, že vládní koalice má vůli v nějaké podobě tyto návrhy zúročit, brát vážně. Bude samozřejmě záležet na tom, nakolik se budou snažit dosáhnout ústavní většiny a víc říct i pravicovým opozičním stranám. Tam jsou dva přístupy, jedna zcela odmítá referendum, druhá se nebrání až tak diskuzi na referendum, ale chtěla bych spíš takovou tu variantu bezubější, takovou tu, která prostě bude o tom, že skutečně se ten bod napapá, ale ta koza zůstane celá. To my teda odmítáme. V tom případě asi by takovýto návrh nebylo mít, samozřejmě naši podporu, a byli jsme proti něčemu takovému. Ano? Takže hrozí samozřejmě toto, ale zatím bych se toho nebál, šel bych do toho a ten bezprostřední úkol, který před námi teď stojí, je, abychom dosáhli toho, že dokončíme prvé čtení, že návrh na zamítnutí tohoto zákona nebo vrácení předkladateli k přepracování nezíská potřebnou většinu hlasů a tím se posune do výboru a pak si myslím, že se výrazně natočí k tomu, že by skutečně do konce tohoto volebního období mohl tento návrh zákona být schválen. A já bych k tomu zase ještě apelovala na to, co jsem tu řekla na začátku. Ve chvíli, kdy když se podaří a projde to tím prvním čtením, a v tom druhém čtení máme možnost tam dát ty pozměňovací návrhy do toho druhého čtení, tak je potřeba se opravdu na těch výborech zúčastnit, tam to těm poslancům vysvětlovat, protože poslanec má v ústavě jasně dáno, že se má rozhodovat podle svého vědomí a svědomí, což většina z nich ani nedělá. Tak já bych apelovala na ně přímo na těch výborech s tím, že vysvětlit jim tu problematiku a určitě aspoň k nějakým kompromisům se dá dojít. Nebude to úplně to pravé ořechové, ale myslím si, že nějakým kompromisům určitě dospějeme. Děkuji. Já mám ještě jednu krátkou poznámku od kolegy a potom, nebo něco velice rychlýho, ale... Jenom rychlá otázka. Kdo, kdy, kde, co? Zhrnujeme kolaps těchto referenda, abychom se mohli zhrnout, protože se nemůžeme tak jako roku 60. občanské výbory. Správně. Výbor na obranu národa a referenda. Ano, když se o to snažíme, založil jsem stránky funkcireferendum.cz. Pokud se mezi vámi nebo budete vědět někomu, kdo by mi s tou organizací těch informací a myšlenek kolem toho mohl pomoct, tak bylo velmi rád, protože jsem pracovně hodně přetížený. Takže nejenom tohle. Takže občanů účastník se referend a hlasovat, tak je především potřeba také reformovat trošku školství, aby to lidé mohli mít nebo měli nějaký mandát hlasovat. Aby měli možnost být dostatečně zdraní o tom, jak hlasují, o čem hlasují, a aby ta jejich povinnost byla taková nějakým způsobem podstatná. Takže zaslechl jsem si o hlasování ano, ne a zdržení se, nevím, tak obávám se, že dokud se nereforma školství, nebo dnešní školství funguje převážně formou názoru učitele, která nás je tvůj,
neřeší se zde ani tolik fakta jako právě názvy, což je poměrně kritické, tak dokud jsem dostup to školství najde nějakou změnou, tak si myslím úplně jistý, jestli lidi budou mít ten mandát právě rozdělat to důležitý, tak se tady by měli rozumně, že si myslím, že nějaké základní povědomí by mělo být vyučováno ve školách. Na naší době jsme se to učili. Tak jo, díky a teďka teda poslední čas, protože máme nějaké informace, protože která byla o pozměňovacích návrzích. Já to teď vezmu už jenom velmi rychle, protože máme asi 5 minut, takže nebudu se zabývat žádnými obecnostmi, ale možná na vás nakonec, ale teď. Vládní návrh, to znamená tisk 559, tak jak přišel do sněmovny. S čím, co si myslím, že by se mělo změnit vertetu, takže tady reprezentuju celou skupinu lidí, kteří pracovali na tom alternativním návrhu a tím to znamená, že prostě zvali ani ten vládní návrh. Asi nikoho nepřekvapí, že v článku 1, bod 2, podle kterého se referendum nebude vztahovat na referenda podle článku 10 a odstavec 2 ústavy a na metody mezinárodní smlouvy. Takže bychom navrhovali vyškrtnout, to je první z, řekněme, vyškrtávacích pozměňovacích návrhů. Proč to tady bohužel není už čas rozebírat? Protože to je to, co nás nevyspálí. No, v podstatě jak toho si myslím, ale ano, určitě, kolem toho je veliká diskuze. Další, jak říkám, bohužel, chtěl jsem toho něco říct, ale není na to čas. Když to vezmu od těch vyškrtávacích návrhů, další vyškrtávací návrh, mám velký problém také s důvodovou zprávou, protože v důvodové zprávě v článku 11, ve speciální části, je implementován něco, co by se dalo říkat přílepek, je tam v podstatě napsaný celý prováděcí zákon, což se mi zdá problematické, vzhledem k tomu, že když se přijme tedy tento ústavní zákon, protože důvodové zprávy je jeho součástí, tak pak se těžko už i zákonodárci odchýlí od toho, co je napsáno v tom článku 11, čili já bych navrhl vyškrtnout celou tu pasáž, která předjímá ten prováděcí zákon, právě proto, aby byla určitá volnost rozhodování, aby se o tom dalo ještě debatovat. Myslím si, že to velmi důležité, už protože jsou tam některá ustanovení, která se nebudeme teďka, nebo předpokládají se ustanovení, která se nebudeme teď rozebírat, ale která se mi zdá problematická a měla přímý vliv i na některé články toho mého návrhu našeho návrhu. Další, poslední vyškrtávací pozměňovák. Nevím, proč se zrovna tahle věc nemění, když na ní upozorňují už nějakou dobu, ale v tom vládním návrhu pozměňovat v části, která mění ústavu, je chyba. Ten, kdo to zpracovával, si nevšiml toho, že se měnila naše ústava v roce 2013, konkrétně je to ústavní zákon 71 z roku 2012, kde se vyškrtlo jedno písmeno, tím, že se vyškrtlo, tak tady v tomto vládním návrhu je špatně napsáno. Zdá se to na první pohled jako prchotina, upřímně řečeno možná je, ale na druhé straně mít chyby v ústavě, to není to dobré, ano? Takže já bych navrhl ještě změnit to znění, tam bylo jedno písmenko. Podrobně bych to řekl, tam bylo to, jestli nazvete to písmenka LM nebo KL, ale to článek, myslím, 62 ústavy a potom článek 66 ústavy jde o pravomoci takzvané krátké sentence. Další, co tam je navíc, to už jsem vlastně říkal, takže jenom připomenu, podle mého názoru, našeho názoru, by tam měla být ochrana předkladatele, měla by tam být nějaká změna v kampaní, nejlépe tak, jak jsme to se pokusili napsat. Dále si myslím, že by tam mělo být, že by tam měl být v podstatě zákaz přijímání, vládní návrh má zákaz přijímutí rozhodnutí, které by odporovalo tomu referendu. Já si myslím, že lepší je napsat, že veškeré nebo přijmout ustanovení, že
veškerá rozhodnutí, která jsou proti, řekněme, jdou proti referendu, jsou od počátku nulitní. Je to větší, ano, je to větší právní stavu. K tomu nejdůležitějšímu se pravděpodobně nedostane. To jsou ty pozměňováky, které opravdu mění nebo nahrazují toho vládní znění. Když se podívám na článek 2, po článku 1, kterým jsem začal, tak samozřejmě to je znění bodu C, porušení závazků, které pro Českou republiku vyplývají z mezinárodního práva. Podle mě tohle je příliš široce pojaté, asi by na tom na základě toho šlo zakázat většina referend. Myslím si, že to znění, které máme v našem návrhu a které jde číst časových důvodů, je mnohem lepší. Otázka pro referendum ani návrh na konání referenda asi nebudu komentovat. Samozřejmě můžu říct akorát návrhu, že podporujeme snížení, ovšem předpokládám, že to navrhná i spousta dalších lidí, protože spousta jak osobností, tak institucí se postavila proti tomu, dokonce i minimálně ministerstvo, ombudsman a tak dál. Není ani v mezinárodním srovnání, i když existují takto vysoká úhora, tak nejsou zase až tak obvyklá. V ostatních článcích navrhujeme rozdílný postup, nemohu bohužel se tomu věnovat, ale řekli jsme si to na začátku v tom úvodním vystoupení, stejně jako závaznost, konání referenda, ve stejné věci, o tom jsem se zmínil několikrát. Jak já to vidím, tak bohužel musím končit, takže řeknu dvě věci. První, ten vládní návrh, jak už jsem říkal ve svém původním znění, byl mnohem horší a já bohužel očekávám ze zkušeností, že některé minimálně některé ty návrhy, které z toho byly naštěstí vyškrtnuty, se zase vrátí. Důvodový příklad, kde to musíme končit, takže na to bych si dal pozor. Mluvil o tom pan Rospič, že může vzniknout ještě něco mnohem horšího, než když leží ve sněmovně. Druhou věc, kterou jsem chtěl říct, já bych chtěl v podstatě poděkovat, protože vy jste se tady ptali, co máme udělat, co budeme dělat. My už to děláme. Vy všichni, jak tady sedíte, to děláte, dělá to spousta dalších lidí, protože tím, že jsme otevřeli toto téma, kterému se dřív nevěnovala ani taková pozornost, jako se věnuje teď, tak už to způsobilo, myslím si, změnu toho vládního návrhu, než došel do toho prvního čtení. Někdo se nad tím konečně zamyslel, je to teď samé mnohem lépe, než bylo původně, ta změna je viditelná. A myslím si, že to opravdu proto, že probíhá tato diskuze. Takže všem děkuji, toho budeme se pokoušet dělat dál. Bylo tady otázka na to, kde se budou zhromažďovat informace a tak dál. Musím říct, že se tady prohlepuje opravdu občanská iniciativa. Děláme to ve svém volném čase, nemáme na to finanční prostředky, tohle nás ze všeho nejvíc brzdí. Předpokládám, že musím končit před jednou minutou, takže jakákoliv forma podpory by nás potěšila, tu podporu nemáme zorganizovanou, ani nevím, jak to bude vypadat do budoucna, ale snad se to nějakým způsobem pohne. Jenom znovu připomínám, pokračujte v tom, co děláte, účastněte se těchto diskuzí, když si všimnou další média, ten tlak na to, aby ten zákon byl dobrý, se prostě zvětší a snad to dobře dopadne. Děkuji. Všem chtěla poděkovat, kdo jste se dnešního semináře zúčastnili. Já si myslím, že každá taková diskuze a jakákoliv taková plodná diskuze je k tomu, abychom se dopracovali k něčemu, po čem všichni toužíme. A pokud to bude aspoň z polovičky tak, jak si to přejeme, bude to velký úspěch. Děkuji. Thank you.